Çok yok okudum kredi, çok yok okudum kredi, sayması yarayacağım. V tomto videu tedy uvidíte, jak procházím skrz hru Turče 2 a jak hraju hru Turče 2 z Embermaga. A ten se jmenuje Crystal Amorek a pět se jmenuje Domino Obelisk a zakrkem. To se omlouvám. Žbriky, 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 žbriky. Tak, jak to je, tak vypadá, tak já tady mám teďkon tady toho Embermaga teda připraveného, takže teda Krista a Morek, takhle teda vezmu do hry. Krista a Morek, tady to Embermaga. No a tak to bude teda v pohodě nejspíše, aby to teda mělo být v pohodě, nejspíš to bude v pohodě. A já se na to těším, to bude hodně dobrý. Mně se strašně líbí tady takhle ten obrázek, no jako obrázek, no takový jako pohyblý obrázek, to je nějaký animal obrázek, jako spíš, protože tady to je to, tady to s tím Valkorinem a jak tady to zátiší, nebo tady ta scenerie, prostě tady tohle to, tady ten záběr na ně, jako nějak takhle, nějak jako tancem, tady čaruje, takhle tady jsou takhle nějaké ty kameny, na které jsou převázané jako lebky, a že tady tenhle ten valkorinský má, který jako čaruje a tak tady jsou ty valkoriny teda menší malinký a ono to jako záhří, že to přichází z toho světla do zatmění, takže to jako to rozhořuje a zase zasíná, tak to je hezké teda. A on tady očervává teda nějaký ten krystal. Růžový krystal a teď valkoriny tady jsou pojedané takhle nějaké ty rostoucí hole, na kterých rostou jako ty krystaly. Že to jsou teda nějaké jakési takové ty stromečky tady. Tady je kapradní měsíc v pozadí s lesem. A tady ten strom je tady ten. A tady pak jo, že tady má jako stan z nějakých těch kůží jako a tady jsou takhle taky nějaké lebečky na těch takhle na těch tyčích ze dřeva a tady je mezi těma tyčma natažený ten stán a tak. No, tak dobrý no, tak pane no, tak pane no. No, dobrý no. Tak pane no, pane no, pane no, pane no, pane no, pane no. Jdeme teda do hry, já tady vezmu Krista a Morka do hry, už tam čeká Krista Amorek a Domino Obelisk, takže to bude teda pohodička. A to je Embermag, tady tohleto, Krista Amorek. A já tady teda teďko jdu řešit to, že hrdina teda bude používat nějaká ta kouzla, tady má Frost Skills a Storm Skills, to jsou elektrická kouzla. A tady je teda Prismatic Ball, že může používat. Arc Beam, Shocking Corp. A jo, tak tady jsou zajímavá kouzla teda. A já si udělám to, že by, že teda to udělám tak, že bude hrně používat ohnivá kouzla. A nebo tady může použít Magma Maze, Firebomb, Basing Plan, Infernal Collapse, Immolation Aura a Firestorm. No, tak to vypadá teda tak, že já tady budu hrdina vydávat do těch ohnivých kouzel. A hrdina tady bude používat ohnivá kouzla. Jo, a já teda tady teda potřebuju trend přidat hrdinovi do statu, asi už pomalu něco. Já mu tady dosílit. Jo, tak to je v pohodě, no. Tak to jsem přijal té hry vyrosili, takže to je teda pane. A co nás tady čeká anime, tak teda už půjde na věc, jdeme prostě plně čukovit tady za Krystal Amorka a za Domino Obeliska. Krystal Amorek takhle vypadá ten má, který jako zblízka. To má takhle zatím ten dosavadní equip, co jsem pro ně získal, to jsem ty krumpe na začátku a on už si nějaké věci automaticky oblékl. Ale můžu mu tady dát hůlku,
Jo a stav, tady jako stav, že stav je teda, že stav to je jako oboruční hůl. No. Tak a tady jdeme teď vyřešit teda to, že já tady potřebuji tady pro toho Ebermaga tady nějaké rukavice tady vezmu. A on se pak bude moct nosit, tak on se hrňá tady nějaké ty rukavice, ty se prandilína. Sekeru tady nebudu používat, tady, jo, tady je pro Ebermaga, jsou tady ještě boty. Tady je nějaký opasek, který pak bude moct používat, hrdina. Ramena pro inženýra, tady je nějaký kanon, tady to je pro berserkra. A tady je teďka, na věci tady budu potřebovat. Jo, asi. Už nic, no, tak všechny ty věci, které může používat ten Embermag, jsem vzal tady z té společné truhy. A tady co mám teda pro toho Embermaga připravené. Takže to bude teda hodně v pohodě. A já tady potřebuji teďka tady já teda udělat to, že jo, tady je hůl třeba, no, jako Medry Morrow Staff, jo, to je třeba oboruční hůl, takže to pak bude moc používat, tak to bude tady hodně v pohodě, to bude tady hodně v pohodě. A tady mám přístupné ty věci. Asi jako tady zatím ta hrdina nemám přístupné, ale mám je připravené vše tohle, že potom hrdina bude používat, no, tak to bude teda parádička, takže na to se teda celkem těším, tak to bude parádne. No, nevím, jestli se mi v tomhle tom videu podaří najít a porazit Winter video, to bych možná i docela chtěl. Takže na to Winter video, to bych se podíval po nějakých úkolech na ní, to bych asi chtěl i porazit. A tak získat si třeba nějakou zlatou věc, no, bych asi chtěl, tak to by mohlo být hodně dobrý, no, to by mohlo být asi hodně dobrý. Tak nějak. Takže lidi. Půjdem ten na věc. Takhle to vypadá, když hrdina si ty farboly, on tu hůl jako nějak jako schová. Hele, ty můžu si ty kameny, nebo co to je? To jsem nevěděl, že ty kameny tam můžu dostřelit. On hrdina jako schová tu hůl. Hrdina schová tu hůl a že to střílí jako rukama, no, takže to je zajímavé, no, teda to jsem nevěděl, teda to jsem nevěděl. Jak jsem na to právě přišel, ale ta hrdina jako do toho útoku hrdinu vydává, no, takže ten útok, teda to se počítá tak jako, že hrdina nepřátelé tebe ničí tím. A přijde mi to trošku pod tou damage jako z toho, že jo, ale tak ono mi to připadá tady takhle trošku jako, no, ten rapid fire, tady ty farby, jak stří, jak používal ten Outlander, předtím jak jsem nehrál Obsidian Moucha s tím Pattern s Abomination podem, tak mi to připadá trošku jako ten rapid fire, no, jak stříhá Obsidian Moucha. Psi nemůžu, tak to je příšera, příšera. Felwalker. No, tak to jsem zničil příšera, jaká dobrý, jdem tady pokračovat. Jo, ten. Nimi tady pokračovat, jo. Shadow Healing. Tak to jsem hrdinu ani nějak moc nepotřeboval hnout, no, a tak on má to zdraví teď zase navýšené, jo, takže to je teda paráda, tak to je fajn, fakt skvělý, to je fajn. Čes, ano, trochu s pokladem, to je pranička. Pane, Firewall, teďka jsem to hukohnil, jo, pane. Jako ta Winter video, ta teda připadá v úvahu, protože tu bych teda chtěl jako nějak tak nějak vyřešit Winter video. To by bylo teda hodně dobrý asi, tam intervideo, kdyby se mi podařilo nějak najít. Tak jsem intervideo tu mám v plánu, no, tak nějak intervideo to je. To jo, no, intervideo tu mám teda v plánu, tady nějaká krypta, jako.
Transpukaren, pa ne, transpukaren, on tak to nahrýva, teda transpukaren vzajde z krávice, to je dobrý super, jen taky obejít a trance, kaslivě to sundala panda, jo, do mě neobelisk, jasně. Ale tady to rozpukadem je teda zamčená, tady teďko to nemůžu tak nějak dál řešit, dokud nebudu mít klíč zlatý, tady jdeme teďko teda přímo duko a jdeme tady do krypty, jasně, pane, skvěl, jdeme tady do krypty, no, pane, no, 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 jdeme tady ničí zombíky, no, pane, rád ničí zombíky, tak, pane, skvěl, no. Jdeme tady ničí zombíky, jdeme tady ničí zombíky, jdeme tady ničí zombíky. Tak já se mi daří, nic nepřátelé, svíčky jsou tam, no a tady jako se torzo, tak to je teda úžasný fakt, jako no to torzo, tak to je teda jako nádherný. Skate to dáme. No a dneska mě to bavilo docela ten dnešní, byla to parádička a bylo to skvělý, tak jsem si to hezky užíval teda. Takže to bylo teda parádně a dokonalý, jako fakt dost. Prosím, mě to bavilo ten den dneska. Dneska jsem trošku běhal po světě. Kamarády mi jsem odnesl tabák a dali jsme si tam pivo u něj, protože já jsem koupil pivo pro sebe i pro něj. Jeho maminka mi dala 20 a já jsem tam to pivo odnesl a tak jsme si spolu pivičku. No a pak jsem byl za mojí maminkou, dneska byl Mikuláš právě, takže dneska na tom Mikuláše jsem právě jsem byl u maminky, tam jsem dostal koledu, takže v pohodě dostal jsem tam čet Mikuláše čokoládovýho, takže skvělý, skvělý. Ale slimejší, no paráda, slimejší jasně, slimejší si Simo. Tady jdem to na věc. Jdeme tady ničit nějaké ty příšery, jo. Tak příšery jsou zničené, ten. A tady by teda měla být příšera, tady by měl být ten skeleton nějaký, nebo nějaká ta příšera by tady teda aspoň co by měla být, no. Nebo nějaký ten bone guardian, nebo nějaký ten skeleton guardian. Zombie ničím zombíky, jo. Zombíky to ničím, headpush, no, pane. A zomb, sarkofág je tady nějaký takový, jaký se, jo. Ze sarkofágu jde získat věci, headcanon, no, já jsem tady získal, no, a teda peta zapnu na to, že je teda agresivní, teda když narazí na nepřítele, takže je teda automaticky zničí, ty nepřátelé. Jo, a tady teda Ran ubil, jasně nějaká příšera Ran ubil, tak hledu skropit kouzla. Jdeme skrápit kouzla o příšerku zde. A tady dostane příšera, tady to ují. Příšera jde to dostávat teda na frak. Nezničím příšeru tady tu, no pane, už je po příšere teda, takže parádička. Parádička. No, jdeme teď. Teďko pokračoval dál, tady jsem otevřel bránu, to se sesunula druhou teda a zela do podlahy a tady to teda průchozí. Takže pane, skvělý. No. Jdeme tady ničí příšery, Tak je tady hodně těch zombů teda. Zombicidní. Tak tady jde na věc. Nice. Level up, no pane, skvělý. Tak tady jdu teda teď vyřešit tu s pokladem a je potřebu otevřít. Já už to mám, co ty věci, pane. Tady jsou sami nějací zombíci, nebo co to je sami nějací zombíci, tak to je paráníčka, teda jdu teda vyřešit zombíky, no. Ne, kotlivci to jsou kotlivci teda, no, kotlivci, tak. Dobrý, jdem tady ještě příšery.
Zajímavý. Jo, tady je skeleton generál, jasně, skeleton generál, no a tady teda je to s pokladem teda, tak frajíčka. Takže fakt skvělý sisimu. Jo, tady je ten Fallen Guardian, já viděl, že se tak nějak jmenuje, no Fallen Guardian. Takže tady je ten Fallen Guardian. Takže jdeme na Fallen Guardian je tady. A. Dobrý, pokud se dáte. Tak jdeme tady šít příšej. Dobrý. Jo, Fallen Guardian je tady, ne, to je Izzelnarf nějaký příšerák, Izzelnarf, no, tak to je to hezký. Já používám teda tady ty faruboje, ta ohnivá kouzla jako, no, takže dobrý. No, já jde, no, skvělý. To je teda příšer tady, no, jdeme tady, teďko ten zničí skvělitel generála. A já tady už stýš na to Fallen Guardian, na ten Fallen Guardian bude hustě, no. Fallen Guardian. Tak se jde mi ještě dobře na to. A tak to se povedlo teda, pravda. Jsem se udělal, určitě. Já jsem se sami nějaký kostlivci dělal, tak já jsem zároveň koukám, kde různě chodí a tak, no, nebo co to je prostě tak oni. Musím je zničit kostlivci teda, no. A tady to je skeleton generál, teda zase nějaký generál. Generál, kostěný generál. Skeletal generál. Takže dobrý, no to. Já jdeme tady nicít příšerky, netopíři. On se jmenuje Shroudwing, on je to jako netopíř, je půlsvětný. A bledě zelený, nebo co, nějaká bledě zelená lahová je to světla. To je teda barva těch psionických kouzel, no tady ten, ten netopír, to je ta barva těch psionických kouzel, a on je to Shroudwing, to je. Ty jsou zasnou, ty Shroudwingové. A oni mají jako hezkou barvu, no, to je to barva hezká, to. Ta psionická kouzla, teda, to není špatný s psionickým amplifierem, teda tak budou tam. Takže pohled nejvyšší stupně. Ty jsou zase zombíci, no jasně. Jo, a tady už je Fallen Guardian. Takže tady je už Fallen Guardian, ale on tenhle ten hrdina takhle dostřelí dál, jak ten Outlander, jak střel tou puškou nebo tu útočnou rifli, tak tadyhle to dostřelí dál, no, tady ten Embermark, no, jako, už mám Fallen Guardian pokus za výdole, takže ho už jen dorazím Fallen Guardian. Takže pojďme. A on postaví nic neubírá, tak nějak ten Fallen Guardian teda, tak to je teda celkem zajímavé, jako no, je to zajímavé, a líbí se mi tam starost. Tak si jdeme na hrdiny, jak rukavice lepší, tady to bude od kpetovit zbytečnosti. Jo, to je tady nějaká hůl. Tak tady tam pryč, tady nějaká hůl teda pro panděláka. Boty mu tady můžu dát lepší, už nějaké zase účinnější. A tady teďko teda se čeká nemine to, že já tady budu muset. Jo, fyzikál mu to tam pryč, teď to můžu identifikovat, to pak bude hrdina třeba nosit. Tady tam hrdina teda lepší ramena, ta kuše ne. To je zajímavá ta kuše jako. Kuše, tady puška, to nepotřebuje hrdina pušku. Tady máte hrdina nějaké lepší kalhoty. To může dát pryč, ty pušky a ty a to kladiva teda, to nepotřebuje, aby to mělo nějak, no. Ty kamínky tady jsou nějaké, no a teď to může dát taky pryč teda, tak, takže pojednička. A jdeme tady, pokud si ho dále zase, no. Tady pozbírám potom Fallen Guardianovi tady nějaké ty věci tady. Jdeme.
Tak, jdeme tady teď. Teď. Musím se dostat přišel tu teďka tady tak nějak, no. Jo, hele, tady nějaká to s pokladem, paráda. Tuhle s pokladem, čas, tuhle nějaká. Nice. Shroudwing, hele, co je to pírci, Shroudwing, no. Shroudwing, je to pírek Shroudwing. Něco pírci. No jasně, takže já tady musím teďka odevzat tady ten úkol a tady vezmu postavě hůl. To je nějaká lepší hůl teda pro postavu od levelu 14 až jo. No ale já to budu muset teda pandělák používat. Kde hrdina pořád nemá klíče, takže tady tu trhu nemůžu odemknout. Tak to. Tak tady menší zase nepřijal ten. Stýt tu zdar. Ale tak já když takhle vezmu, tak já mám takhle v těch svých videích strašně moc jako všelijakých věcí, nějakých těch různých výmyslů, všelijakých těch různých vymožeností, takhle v těch svých hrách, no ty zbraně, ty jsou úžasné, hele, by ty spravit, jo. Takže jsem tady zbyte spravit a teda získal zelený klíč, byte spravit. Tak a ty tady půjdu na zpátek k té druhé a půjdu to tady ten odemknout tu druhu. Tady je nějaký Lich Grave, jo. Jo, a tady jsem dokouzl koslivce, teda už možná, že stojí, no pane. Ale říkal jsem nějaké věci, no a je. Tak a tady budu muset teďka jít vyřešit tu za tu tru. No dobrý. Tak tady je tato vlastním pokladem teda, no nádhera. Takže jsem otevřel za tu tru, no pane. Jo a z těch zlatých truhel, z těch teda hrdina získává ta kouzla, nebo jak jsem nepochopil správně, nebo jak to i tu bylo. Jo, kouzlo teď získal, nějaké z té zlaté truhy, no teda no. Ze zlaté truhy teda, takže pohodičky. Nice. Přijde jako v tom prvním axu ve hře to čeje teda. A tady jsou pak teda všude takhle nějaký ty samý koslivci a tak. Koslivci jsou to jako takhle nějaký samý kostrové, tady nějaký jako všelijaký. Takže to je teda jako docela dost zajímavý, no. Právě jinak, jdeme na věc, pokračujeme dál. Tady jsou sami koslivci v té přírodě, no, tak to je hodně zajímavý. Takže to se mi teda hodně líbí, no, je to dobrý. Ale koslivci zase. Tady jsou všude sami koslivci, teda, tak jo, no. Já mám pořád ten svůj kanál jako v té hlavě prostě srovnaný, takže mi to prostě tomu kanálu přijde jako nějaká ta úplně jako hustá, jako metapsychická nějaká, nebo nanotechnologie, že to je jako nějaká výzbroj prostě na mobil. Když mi to tak přijde, takže mám ten svůj kanál tak pojatý, no. Že jsem prostě high tech, bounty jsem úplně nejvíc, no. Úplně nejvíc jedu bounty. No. Takže tady zase nějaký jako otáhříček takhle, to je tady jako takhle nějaký modrý plamen u kamene a za tím kamenem je ten nějaký takový jakýsi strom a ten má v koně stromu místo větví lodičku nějakou rozlámanou, nebo že to je jako loď, nebo co to je. To je zajímavé, co to tady takhle, tady tohle ten nějaký jakýsi výmysl, tady ten výmysl je tady hodně zajímavý jako, to je zajímavý výmysl. Já jako na to koukám teď, vůbec nechápu, co to je, jako to jsou jako nějaké
kusy jakési architektury. Jo, ale pozor, takže ona je to jako zlomená loď, no, nějaká zlomená loď, jako. Takže jasně, že to udělané tak jako, že třeba rostou ty hole, že se do nich zasazují ty kameny, že rostou jako ty magické hole, že se do proutku zasadí magický kámen a tahu jako vyroste s tím kamenem, tak tady takhle to udělané. Že na to mě rostou rovnou lodě, tak to pozor. Tak dobrý, ne? Jo, dobrý, jo, hezký. Jako s těma loďma je to jako ještě trošku přehnaný, jo, ale je to skvělé, jako. Taky se mi to líbí, jo, tak to je parádička. Tak to je skvělé, jo, hele, kostlivec, jdem na něj. Kostlivec dám, kostlivec dám, kostlivec dám, kostlivec dám. No, jdem za něj si příšery. Nikdo nebude sabotovat moje tvoření. Jdeme na věc. No, teď jsem přišel, to ještě nějaký trazek. Jo, tak, já jsem zničil příšery, no, tak hrdina tady teď otevřel truhu, takže pohodička. Takže mám ten svůj kanál pojatý tak jako, že tam nějaký ty high-tech a strání věci nebo takové nějaký všechny možnosti, tak to je teda parádička. Ale tak já jsem skládal třeba už jí skladbu item shop, no, takže to je jako těžko, to nážní moc prostě, je mocný, jo. Ta skladbu item shop je hustá, no. Takže když třeba někdo vidí žlutý světilko, tak to by bylo dobré, kdybych měl třeba na takový způsob udělaný, že v tom item shopu, jako jak mám ten track, ten item shop, takže bych v tom item shopu měl jako nějaký ten, ty své věci ze hry, tak bych to nějak udělal, tak by to bylo dobrý, no, to ne. To by se mi asi líbilo, no. Jako, všichni by byli o chlebu a vodě. No, to asi jako ne, no, tak. A je to zajímavá myšlenka. Je to zajímavá myšlenka a já tady budu muset hrdě přijat nějaké tady ty body schopnosti. Jasně, tak tady je za tohle magma spíru, magma spír je to teda, no, magma spír, jasně. Magma spír. Ale u hrdě může umět ice blast, jo. Tak to kdybych viděl o něco dřív, tak to by bylo dobrý, no, asi Ice Blast, ale tak hrdně už umíte magma spír, já to můžu hodně odnaučit, ale tady má těch bodů přijaných už 4, jo. A oni ho odnaučí maximálně 3, jo, které jsou tam jako poslední přidané. No, ale tak to je jedno, tak. Tak tady byl hrdinový dostav master, že tady umí s oboručním holema. Tak jsem to tady hrdně mi tak udělal, takže pohodička. Dobrý. No. Oh, je, ne, takže. Pak to máme tady, jo, tady přemrděvek síla, je silnější. Ale tak já nechci mít zase nějaký problém s tím nerodem, já ho chci zastanu, no, prostě bez problému toho neroda. Vyřeším easy peasy teda i Dark Alchemistu, pak v tom čtvrtém aktu. Hele, co to je, já myslím, že to bude ten Better Sprite, no, tak to je tady dobrý, jako. Better Sprite je teda v pohodě. Dobrý. Je hvězdička. Jo, tady přišli takové kova, jo. Stenburn. Gunbren a Stenburn. To jsou nějaký dva příšeránci tady. Hele, hodně já to mám postupu na level, no. A právě tady u těch příšeránků zrovna, no zrovna u nich, hele. Jo, tady jsem říkal nějaký věci, to jako. Tak jsem ani nevěděl, že tady takhle jsou takhle nějaký ty dva příšeránci, že jsem tady takhle neobjevil za celou dobu ani jednou, tak nějak.
Byl nějaký ti příšeráky, jak tady byl teďko. To jsem o nich za celou dobu ani nějak nevěděl, že tady jsou, tak nějaký kováři a že se tak, že tak jde splnit ten úkol, no. Tak to jsem to nevěděl. A tak už to vím, už to vím, už to vím. Takže poražis. Ono to nevím tak vyřešit, no, teda, takže to je pora, jako. No, dobrý. Nice. Jdeme tady ničit příšerky. Armor je to Arbeast, takže to jsou Arbeasti, tady to je Arbeast jako ta příšera bojová, teda Arbeast je jako příšera války a ona je teda jako udělaná takže opancerovaná a tady to je Balogmor, no, příšera Balogmor. To jsou názvy správně tady těch příšer, teda Balogmor třeba, no, tak to je teda hodně zajímavý. Takže pojíčka nejvyššího stupně, je to teda totálně skvělý. Jdeme tady ničit příšery. Takže jsem mi tady řídí, tak paráda. Ano, zničil jsem příšeru a už je po ní. Je panda moje tady panduáková. Domino obelisk ničí. Domino obelisk. Jako fakt je, že tady takhle ve hře v Torchlightu 2 se ty lokace náhodně generují, takže ty lokace jsou pokaždé nějak jiné. A jako věci ve hře ty zůstávají třeba stejný, akorát že oni jsou třeba různě pootočený, nebo jsou třeba nějak různě změněný a pozměněný, no. Ale ne jako vzhledově, jsou třeba pootočený, jo, ale jsou třeba nějak uspořádané. A jsou se to tak liší, jo. Teda myslím aspoň, že ve hře to určitě dva je to tak udělali, že tady jsou ty věci náhodně uspořádané. Nějaký kostlivci. Jo, tady můžu teprve vzít úkol, no, tak dobrý nějak. Krystal Amorek, můj postava se jmenuje Krystal Amorek, takže pohodička, Krystal Amorek, já nevím. Jo, a tady musím teď jít tady vyřešit jednu hvězdičku. Jo, to jsou nějaké věci, no pane. Jo, já potřebuji trend k tomu panďákovi dát. Zbytečné věci, jo, on to už víc už neunese. Tak já potřebuji pět a posledu města s těma věcma. Dobrý lidi, takže já teď budu zase pokračovat, až se pět vrátí, jo. No. Takže já teda koukám, kde je pět. Pet. Byť se neměl už přijít. No on je tady. Jo takhle, on je tady. No já tady potřebuji teda teďkon. Teď potřebuji dát zbytečné věci. Ten kahul. Panělák má lepší. Tak jenom petuji tady ten ramena. A já tady dám hrdňovější kapuci. A tady ty boty. Tak, holci tady. Mám nějaké zbytečné trend, ty můžu dát pryč. A co je ty boty? Zajímavé, no. Tak, teď tady dám... Je připravím hru, mi tady ten prsten.
třeba hrdně ještě nějaký kalci, který bude používat. Jo, ty má hrdně nějakou lepší robu, tak paráda. Tak já tady jdu pozbírat ty věci tady. Jo, on je tady pět tak zaseklej. Tady tak to jo. Tak já tady hrdně vypřijám dva body někam. Tak. Takže tady k horimce přijám hrdně mi. Jak tady ta panda Domino obrysk běhá, ale už se uklidňá, když zase začne běhat. Domino obrysk, jasně. Crystal Amorek, moje postava, Ember Mark a pet se jmenuje Domino obrysk. Ahoj. No je. Jste se má, skateraj. Takže tady mám ještě nějaké body statu a co bych mohl tady postavit ještě něco přidat. Třeba do síly přidám postavy. Nebo ne, tady takhle se chci má ty věci, tak se podívám, co je potřebuje vitality 14, třeba tady na ten vynikající armor. Ale to má teď kompostovat lepší armor, a tady dám k Petovi nějaké věci zase. A tady na tu hůl třeba potřebuje fokus 41. Takže tady na toho potřebuje teda postavit fokus 41 a teď má fokus 15, tak tady přijám postavit nějaké ty body. Tak, jdeme tady za hvězdičkou. Jdeme tady za hvězdičkou. Jo, a tady to můžu projít tady nějak, ne už. Ale nic tady projít ještě. A jak se mám tady projít? Tady nějaká... Tady takhle rakev. No a jdeme si na nepřátce, teda kouzlíčka. Tak jsou zničí nepřátce, armádní nepřátce. Generál, kde teda stojí za řeč. Ale tady je ty konduch. A ono se někomu odemkne. Takže cesta je volná teda. A jdeme tady do toho dungeonu teda. It's my dungeon civilization. Já tady ten Dark Alchemist takhle vypadá zblízka namalovaný a on takhle drží v ruce plamen a ten právě, jak jsem říkal, u toho lipofice a prskavkama, že to prostě tak černé, prskavky. A tady je kostlivec lukostřelec. To je právě jenom škoda, že v Torchlightu 2 třeba takhle jako jak hrdina může kouzlet nějaké ty sumony, takže prostě ve všech případech je to stejné, že jo, že ty sumony vydrží fakt jenom chvilku. Chvilku a moc dlouho nevydrží, no. Ty sumony jak kouzlí takhle ty panděváci a ty postavy takhle se tak, no. Hele, level up, moje postava postoupila na level. Paráda. A tak mohl bych si dát kofein, no. Dal bych si kofein, já mám kofeinový tablety, mám čistý kofein. 20 mg nebo 200 mg, teď to je, nevím. To bych se na to musel podívat, ale to bych si takový kofein dával, teda to by bylo asi hodně v poje. Ale tady je nějaký nepřítel. Takže nepřítel down. Jo, a... Já tady mám nic nepřátel ještě, no. Tady je tu s pokladem teda, a tady je pás, tak až drnout. Jo, no to udělal takhle nějaké naváděné ty střely. Naváděné střely. Jedové. A ono to být na postavu, no. To je dobrý, že takhle ten Mark, jak tady za ně hrajou, tak on to zatím zvládá klidně jenom tou holí. Takže je to tedy hodně v pohodě.
Krista Morex se jmenuje můj panďák, no a pět se jmenuje Domino Obelisk. Domino Obelisk. Obelisk, Obelisk. Obelisk, Obelisk. Genagre, ne, já těším se Genagre. A tak Genagre to je takový jako základní boss, jo, prostě jeden z těch prvních, no a pak jsou tady nějaký ty těžší, no to je. A tak Genagre taky dá docela zabrat, jo, když prostě je ta postava je špatně rozjetá, tak dávat si Genagre jako prostě jen tak, to taky není úplně jednodušší, no. A tak Genagre je v pohodě, no. Genagre mě baví, no. A on je to nějaký bík, jakože má na té tváři jako stranou tu kůži, že to má jen tu lepku, místo to obličeje, tak se Genagre, že jako. Tak když se jako vezme, no. Ale tak to není jako nějaký ten generál ze Star Wars, no. Ale tady jsou ještě nějaké věci, tak je tady jdu získat. Ale myš rozšlápnu. Myška rozšlápnutá. Ale to ani půjďte těma myš, rozšlápnutá. Tak jdeme tady pokračovat dál, ty. A? Svíčky jsou tady horky, jo, pálí svíčky právě. Páňuje svíčky. Jdeme zničit urny nějaké. Co to je za příšer? Já se podívám, až tady takové příšer zase bude. Co to je za příšer tady to? Je tady jako nějaký duch. Aha. Tady je jako mří skrz, kterou svítí nějaké bledě modré světlo. On tam bydlel duch, to on tam je jako ten svůj bývák zařízený. To za mě je duch nějak zařízený. Tady to zase vyjede, ne? Tady to nevyjede teď. Jak se jmenuje tam příšera, já jsem to nezdíl přečíst. Tady to je skeleton třeba, no jasně, tady to je skeleton a tohle, zombie. Tady to jsou zombíci teda. General nejmocnější. General nejmocnější. General. A jdeme tady zničit tady takhle urnu. A z té urny bude tady pěkný poklad. Tak, tady je nějaká další urna ještě, jdeme pokračovat dál, proskoumávání tady to dungeonu, ten. That's my dungeon civilization. No, a tady jdeme teď konu tady nejlepší, ten. Jo, koslivci jsou tady, no, paráda, paráda, koslivci, tak to je teda skvělý, takže jdeme teda na koslivce. Jo, tady jsou nějaké nepřátelé ještě, aha. Jak se jmenuje třeba tenhle duch, no? Jak se to jmenovalo, proboha, já jsem se nezjistil přečíst. A je, tady jsme přátelé teda. Tak, ještě jdem tady nevím přátelé. Ale jo, ty šampioni jsou v klidu, tady to je teda šampion, to je to, jak se teleportuje pořád někam, že on se teleportuje z místa na místo, no, tady tenhle ten teda, tak tady teda, no, to je teda fakt úžasný teda, jako. On se jmenuje, jakže to je, Izukzan. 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 Příšera Izukzan, no. Příšera Izukzan. A tady ta příšerka, to jsem si nestihl nějak přečíst teďkon. To jsem si nestihl teda tak nějak přečíst. Ale taky po příšeře a jdeme tady na toho bose, jak je tady připravený. Ale koslivci. Koslivci, je. Yeah. Koslivci jední. No. A já jsem si chtěl půjdět, tak se ta příšerka jmenuje, no. Tak já je tyko nebudu zabíjet a budu si koukat, co to je zač, no. Já nebudu je teda zabíjet a budu koukat, co to je zač a proskouvám jak. A když tak z ní získám nějaký drop, no. Ten. A tady je teda teďko Mordrox. Příšera Mordrox, takže jdeme na Mordroxe. To je takový menší boss tady ten Mordrox, no to je. Takže jdeme na něj. A jo, Blitzluck se jmenuje. Blitzluck. Blitzluck. Sluk jako slák, no, že to je sluk a ne slák jako, ale sluk. To je taky třeba dobrá hra Metal Slug. A to by Metal Slug jako slák, že to je jako ten vůňavý slák, to Eridia, ne?
Že by to byl Metal Slug. Jako hrozný slug, že by to byl. No, že by to byla čokoládová mince, no to je. Čokoládu. A tady už půjdu na toho bosíka tady. Půjdu mu trošku poboskat. Ať neotravuje obyvatele města. A neposílá na ně své jednotky. Tady teda tula s pokladem. A jdem na něj. Mordrox je tady. Mordrox tady teda čeká. Ty jsou tady nějací kostlivci jako o tom Mordroxe. Tak jsem ho zničil už pomalu tomu Mordroxe tady. Jo, tady je teďko Mordrox no. To je jako zombie nějaká žlustá přirostlá velká. A je to zomb no. Zpomalený. A nemůže nic dělat asi nějak, nebo prostě... On sice hrně tady takhle, jak to bylo jako u toho Outlandera, tak ten rapid fire, ten tím rapid firem nedostřel tak daleko. Ale zase ty příšery omračovali, že se nemohli pořádně hýbat, takže nemohli zasahovat. A tady ten Embermark, ten zase dělá to, že on toho nepřítel nějak jako neznevýhodňuje, ale zase střílí až úplně kamkoliv a ten zom právě, on než když mi dojde, tak s tím popoběhnu zás. A je to dobrý, no, takže takové, že to je, že si vyváří jako takhle porhali s těma kouzlíčkama, že každé to kouzlo umí nějak jako něco. A že jde za ty postavy tak jako různě hrát, no, takže to je dobré, to je. Tak, Mordrox se tady sundám už, no. Takže jsem ho sundal a tady jsem žádnou zlatou věc nezískal, teda. Ale tak to je škoda, teda. Tak, musím jít teďkom pryč, hotuj tady. Tady bude cesta pryč, teda tady je poklad, no jasně. Poklady si no. Tak, tady dáme k Petovi nějaké ty věci tady. Je, on se k Petu už nevejde, on to musí jít prodat. Já. Takže Pet to půjde prodat, já si podívám ještě do této druhé truhly. Takže. Jo, to byla teďka nevěnce nějaká past, ta truhla. No a co nás teď čeká teďka teda nemine, tak to, že já teda budu potřebovat asi jako... No, že budu teda potřebovat teď počkat na Peta a než přijde P, tak tady nebudu. Yes. MC, moco. MC. Ale jsou nějaký boty pro postavu? Aha. To je na nepříště ty zbytečné věci. Já jdu tady to pozbírat. Firing, yeah, firing. Takže pohodička. Jo, a tady můžu jít už příště z toho dungeonu, to je. Proto tu surface, no. Takže se takhle tady přijat nějaký bot ke skillům zase, to je nám do holí hrdňovi, který nám bude používat omouruční hole. Hrdňa. Jo, a tady to jsou teda Inferno skills, tady to jsou Frost skills a Storm skills, takže by to mělo být teda Inferno, Frost a Storm, no. Takže lidi, jo, dobrý, tady tato podlaha je teda krásně zelená, nějaká moneta, nějaká tady ta podlaha, nějaká kaky podlaha zelená, to jsou takhle nějaké ty dlaždice, teda těch kamenů tady takhle se nějaké, tady leží kostlivec. Tady můžete vidět nějaké krásné svíčky, tady takhle prostředí hry, teda Torchaj 2 je opravdu nádherné, to chce si toho opravdu všímat a vychutnávat grafiku. Takže tady ty kaky kostky, nějaké ploché kameny, tady to je to nějak poskládané teda, to je tak nějaká ta textura, no to je textura, no šachovnice, no.
šachovnice, jasně, jako šachovnice, ale tak v hlavě je to jako šachovnice, takhle to jako textura, že jo. Takže lidi, jdeme tady pokračovat dále v ranní hry, to je Torči 2 se mnou, s Raděm. A půjdeme spolu do Betlema, dule. Jelíšku, panáčku, já tě budu kolébat. Jelíšku, panáčku, já tě budu kolébat. Dobře lidi, tak jdeme tady pokračovat dále v ranní hry, Torči 2 se mnou, tady tady odezám úkol. Odezám tady úkol a tady potřebuju tady vybrat hůl. No tak vezmu tady při známku pro Peta, teda známku pro Dominio Obeliska, Obelix. On je to Obelisk, no tak jsem mohl měl pojmenovat ještě Dominio Obelix a bylo by to úplně v pohodě asi. Já tady takhle odálím už. Ten pohled, tu kameru jako pohled na postavu na Petra. Ještě to můžu udělat, takhle to můžu udělat na maximum, no a pak si nemůžu hlát tak nějak jako, když má ten mezi těma třeba bylo peněz, ale pak si nemůžu jako všímat prostě těch, toho co je ve hře ty grafiky, že jo, takže to je taky takový menší detail, že to prostě pak tak stane zase nejde. A nás tady čeká, co já nevím, to už kameny. Rok. Krystal Amorex se jmenuje teda můj panděvák, no a on má nahoře nějaký krystal, teda to teda nepřátelům se ale odhrdně moc lásky nedostává. Ale tak asi jako jdem použít tady už nějaká to ohnivá kouzla. Takže hrdina se jmenuje Krystal Amorek a P. Domino Obelisk, no tak. Tady ta bílá panda, teda. Jdeme tady nic jít, nepřátelé. Ty husty nějaký ty, nějaké ta spálení, nebo jako to přijde jak nějaký ohniště pomalu tady. Co jsou tady třeba na táborák, no, pomalu nějaký, no, asi, že by to by třeba na táborák, no. Na tady získal nějaký svitek. A já jsem to tady pochopil, takže v těch zlatých struhlách, že jak je tam ten Bitter Sprite, tak to hrdina zabije, no já ho zabiju jako hrdinou. A že z toho Bitter Sprite je zlatý klíč a ten se dá tam, jak je ta zlatá truhla, tak tím dojde, nemuknou to zlatá truhla. A v té zlaté truhle, tam je právě nějaké to kouzlo, jako svité kouzla, takže to je získá z těch truhle za kouzla právě. No tak je tak udělané. Tady takhle ve hře vtočili truhla. A proto jsou ty, ale jako kouzla, která jdu naučit dodatečně, že jo, že to nejsou jako ta kouzla z toho hlavního stromu, jako dovednosti, jak má hrdina, že jo, takže. No a dobrý navíc to, že ta kouzla jdu naučit toho Peta právě. No, on podle nich abomne, že jo, tak Pec pak abomne kouzla, no to no, jasně abomne, no, a tak jako prostě říkám, ne, že ten Pec, když se naučí třeba takhle jako armádu koslivců a teď prostě to zakouzlí a na bojišti to pak stojí po boku hrdiny a budou proti nepřátelům s takovou armádou, tak to je úžasný, to je úžasný, no, to se mi líbí jako hodně, že to je taky skvělý, jo, právě. A tak jako když se naučí ještě hrdina tak nějaký ty sumony, tak to je pak ještě o to větší nádhera to hraní, no, protože to je pak úžasný, že jo, jako to hraní si, no, tak to úžasný. Jo, dobrý, no, tak co se čeká, teď nevím, tady je stromeček, ne, který má ty oranžové listy, tak to je tady nádherný, jdeme tady z urny získat, to jsou střepy, jak stojí tady ty střepy. Krystal Amorek na tě, urnu. Krystal Amorek na tě a Domino Blitzk jdou spolu bok po boku a jdou ničit příšery. Jdeme na nějaké ty příšery. No. Ale, kameny. Zase kameny, tady jsou všude nějaké ty kameny v tom torče, teda si polil monitor, benzín, křesnutý šutry, to bude plamen, to uvidíte, teda. Plamen na plamen. No. A jako třeba když jsem sekal s sekerou teda jako dřevo a tam byl hřebík, tak jsem tím seknul to hřebík tou sekerou omylem. A on to hodil jiskru, tak jsem podle toho sekal chvíli a on tak seka nepak přestala sekat, protože jsem udělal zuby a byla tupá, no ale tak. Ono u sekery je o to, že to se zase nabrousí, že jo, ale
to udělá třeba chlápek nějaký, že jo, tak nějaký ten... Když má brusku, tak to nebudu si zase krámu si koupí nová, že jo, tak to je taky možnost, no. Ale se sekeru se dělat nemá, akorát mi to prostě nejo. Ale tak, no s ní jsou sekat i tak, no, jako, ona sekera zas, ta nemusí být jako tak úplně nejostřejší, jo, ono taky hlavně jde o to, že, no, jako může být ostrá, no, a když s tím sekáte dřevo, když je úplně tupá, tak to nejde, že jo, ale tak, když to ještě šlo, tak to bylo v pohodě, to jo. Ale to byla sekera, že tam měla železnou jako tu, tento por, jako toto půrko, to bylo jako to lakovaný, a že, měla teda tu ocovu jako tu hlavu prostě s tím s ostřím, že to bylo jako nabarvený červenou barvou a to ostří, že to bylo jako bez té barvy, no, takže tomu jako vykukovalo právě to slezko, no ne úplně, že jo, tak jako tomu to dám tak na kráse teda, jako. No věc, no tak jsem se sekeru vlastně štípal dřív, to jsem tam měl teda na rozsekání, že to bylo jako nějaká stará bůda, co jsem tam sekal a ale teď jsem tady vylítl do Facebeast portálu, ne, já jsem to byl Facebeast a vylítl do portálu, ne. No a tak jsem ho rozsekal, a tady nějaké molo pěkné, to je krásné molo. Ale nějaké schyle už to ještě, že rydě, když potom chodí, takže se ještě nepropadne úplně. Uá, teď tady do vody mezi žáby a ryby, ne, to by byla zlatá rybka, aby hnedka chytil. Jo, to je tady to, tady je ten labirint. Jasně, to je tady ten labirint, ale ono jde tady o tady teď víc snadno pryč z toho portálu, to je Facebeast, že jak se hrdně přemístí do té dimenze, tak on je hnedka na začátku, když ten portál zpátky do toho světa, který možná tu cestu zpátky do toho světa, takže v pohodě, no, tak v pohodě, tak v pohodě. Takže se zase čeká kameny, ano kameny, opět kameny, opět kameny, opět kameny, zase kameny, zase kameny, a urné, urné, střípky, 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 ano střípky. Ale pás je tady, tak já přes ní přeběhnu, ať se zavře. To kdyby tam zahrnil, ještě běžela nějaká příšera, tak aspoň teda myslím, že by jí to zcvaklo teda. Tu příšeru teda tak nějak. A tady urné, no, to zase čeká nemě teďko, tak tady máme tady. Co se bude meč, kameny jsou tady zas, a tady hvězdička, teda hvězdička, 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 hvězdička. No hvězdička, že jo, tam musím jít za hvězdičkou, protože ta hvězdička, ta je pichlá, no, tak ta hvězdička tam bude právě, tam budu pokračovat plný úkol, no, ten. Takže krystal amorek je naplno, krystal amorek, ano. Černý hlavě mám teď jak nějaký amorky, nebo co to bylo, jako se nějakým mušima křídala, nebo má jako super moucha ta černá hlava, si myslí, že je super hlava. No ale je o to, že je takhle, jasně, že to je jako černá kapka, jak dopadá do vody, jo, jako animace, že to je jako to kápnutí do vody a že tam ta voda jako není nějak vyslovená. Dobrý den, pokračujeme, já nevím, co zase. Může ještě Domino BS naplno, Domino BS naplno, CC monitor jedu Domino BS, prostě mi abonuje monitor úplně šlány, monitor nejde Domino BS, jedu prostě. Tady porazíme tady to nepřátelé, to uvidíme ještě jak to dopadne, a no, on ten Domino BS, a to jsem si představil, to je úplně, jo, tak to bylo ono možná, já. Jako, když se křesnu šutry, tak se jako, když se mnou poletí benzín, tak to bylo v pohodě, akorát jako, no prostě nebo to, no, že, to je jako moje smolík nějaký barem, jo, ale tak to je moře tivoko, že jo, ale tak to je v pohodě, to ale když to pak dělalo, když to pak tak hezky dominovalo nějakou tu červenou, nebo když to vypadá trošku jako znak Atari, no, mi to připadá, nebo jako DC, no, jako DC, asi trošku jako něčí zadek, no, že mi kouká z monitoru, mi to vlastně víc tak jako přijde nějaký barem, teda pomalovaný, je spíš jako něco takovýho, no, to je, jo, hezky omalovánky, jo, to je, omalovánky, omalovánky. Jo, je to dobré jako s tímhle takhle, takhle mu fojí. A nebude tady zničit urny, urny jedny. Tak, tady mám teda pan Žákovi nějakou lepší zbraň zase. Hůby tady můžu získat lepší, kuši nám pryč. Jo, a teďko musím poslepit do města, aby to odnesl. A zatím tady nepotřebuji nakupovat nějaké takhle nějaké ty
elixíry života nebo many. A jo, tak urna je tady, no, tak si na hlavička, teď chybí tady pen, takže... Jdu mi doma, jestli, že mi doma nemůže, to šla nemůže, to úplně že stupňů, tak to jasně. Akorát, že prostě u těch kamerů mi to napadlo prostě z toho, co znám, tak jako doufám, že mi také napadne, jak tu já s tím dominováním toho monitoru, prostě, že mi to napadne taky zase takhle něco celého, jako u celého, nebo z toho, co už jim, že jo, to prostě úplně vyplávám z toho podvědomí, ne, tady si řeknu prostě, jo, tak to budu pohustit. No, takže to musím jako najdát, no, to je, jestli nějaké urny zase příště utočíte, ano, příště utočím používat napalm, teda, no, magma spíry, teda, ne napalm spíry, ale magma spíry. Domino byl dneska jsme ve městě a prodávám věci. Tady Krista Amorek ničím přátelé s magma spíry. A on je takový trošku Amorek tím, protože jako Amorek třeba střílí ty šípy lásky a tak zase tady Krista Amorek ty magma spíry střílí úplně naplno, že jo, prostě že s tím magmu úplně dává, ne, jak to úplně zvládá zacházení s magmou prostě. Jako umí s tím magmy udělat magma spíry dokonce. Takže jdeme dovnitř. Jako doufám, že nikdo z vás nebude polivat monitorem, teda benzínem monitora a křesat u toho šutra nebo zapalovačem. Jako když si prdnu, tak se u toho škrtnu zapalovačem jako v tom astrálním rozměru a ono to udělá buff. Tak to se mi líbí, že jo, prostě, ale jako to v pohodě, ono to tak jako mi tak pomůže zbavit si toho smradu. A když ten smrad nechci zmizet, tak na to používám toho Slimera a Slimer to je jako ta postavička. Slimer je jako duch, vodlovců duchu a ten Slimer takhle, no to je prostě duch, že jo, Slimer, ale to je takový ten zelený právě, tam ten, že to je strašidelný duch, jako, on je jako veselý, no, takový jako ošklivý až hezký, prostě, že, prostě komický, no, on hodně komický, jako, on hodně komický, je hlavně, no. Ale tak, že vezmu takhle, protože jako, kornutý tím duchem právě a že ho, prostě povíždím si tak, když to udělá takzvaný fraktal, tak to je úžasný, že jo, ale měli prostě o ty matný textury, jako s tím Slimerem prostě, no je to sem dospěrem, že jo, jako a... je třeba dodávat, co s ním všechno jde dělat asi nějak, jak bych se ho říct. A jo, ale bomba. Ale ty matný textury, no tak, to je matný, jo, jaký, jo, jak to je. Když jsem mi dal v těch paragrafech, nebo když jsem na streetu a zabýval jsem se paragrafama a s těma jsem blbnul, tak to zase tak špatný nebylo, jako. S těma paragrafama byla takhle po té stránce docela sranda, no, tak... Nemůžu prostě přijít na to, jak bych to udělal, no, jako ono mi... To moje to jako dominuje, já se to vidím takhle jako, že to je takhle jako... ten braný bod a to vypadá jako ta televize stará, jak má vypouklou tu obrazovku, že když vyměňáte televize tu obrazovku, tak ona jako to má ten svůj tvar, že jo, že to je jako jakýsi ten bažant, nebo ne jako bažant, ale že to je jako že to má ten tvar a ten signál, to se tam to rozsvěcuje ty jednotlivé části toho monitoru a to dělá ty barvy, že jo, taky no, prostě tak jako ono nevypadá úplně jako žárovka, že jo, ale ono to není stroj, pokud je to obrazovka, kde se kouká a tam vzadu tam je právě to podobné jako ta žárovka, akorát, že to jinak protáhle, jo. No jasně, no tak... Tak jako když takhle z toho rozřežu tu obrazovku, vezmu si to, jasně, oblíbenou svůj laserovou meduzi, to je zvá meduza, laserová meduza z mřížky, jo. Laser do Meduza, to je z Resident Evil taková hance vyloměněna, ale jako síť takové, to jsou ve tři třeba ty modely a ta síť, když je bude modrá, tak tomu říkám jako to laserům styl takhle toho laseru, no. Proto říkám, že to je jako laserům Meduza. Hele, my jste jenom spánce, nějaké zlaté kalhoty, tady získala hry měla zlaté kalhoty. Zlaté kalhoty, Pet už se vrátil dávno teda, já mu tady dám známečku. A co se teď čeká, nevím, tady má hrňa, jo, to je hůka jenom, ale, to není stav, to je jenom hůka. Jo, teď se to městí do spánce, aaa, to může používat. Dexterity na to potřebuje 45 a fokus 22. Poňapenc, to mi něco říká, hele, poňapenc, no, tak, to je ta poňa, no, právě.
To je to poňa, to je jenom poňa. To je nějaká bytost, tady stačí tu dvě poňa a oni jsou podle ní pojmenované kalhoty. Tak, co tady ještě můžu vyházet? Tady tohle tuhu tady nebude půžvarně. I když jo, tady z toho tuhlí by to nebylo špatně, jo. Tak to by nebylo špatný, tady z toho tuhlí pojmenout. To by nemusím být špatný. Ale, no tak. Chci toho namač, sedm tu elektrik namač, tak já se podívám, když to dám tady takhle z hrdinovi, tak jestli to bude mít z toho uhlí silnější. Jdu to, teď má dama 48 až 79 a teď když to dám tuhu, tak je to 58 až 96, no, takže on na tohu celkem slušně navyšuje, tak to je paráda. A tady má hrdina nějaké prsteny, tady kamáně nechci přičítat další body. Jo, tady tam hrdinovi myslí, tady tohle prstinku, tady to je nějaký proužek kovu a to má být jako prstence, no, tak to je narušení jako, no. Tady to dám pryč, tady to je nějaký zbytečnost, tady připravím hrdinovi přelmu. Tak co je tady? Boty, já nějaké boty, jo, boty, tady to takhle hustě chrání, jo, tak se nám hrdinovi. A tady lepší ramena teda už se to začíná rozjíždět, už ta hrdina začíná získávat nějaké ty věci, se kterýma to začíná stát za to teda. Takže to začíná být už celkem v pohodě, a tak vypadá to ohnivá hůl, jak tak dneska krásně abonuje. Jako mi ten monitor prostě musel se abominovat, ale jednotlivýma snímkama, ty snímky ty by se od sebe nějak lišily, takže by to dělal a on to udělal takhle jako nejmoc kupol, jako on, tak to něco jiného zase, jako takhle, to jsou hezky barvičky, no. Jak jsem říkal, že bych rozřezal monitor, takže bych přesně udělal jako tu síť, tak ono to jako vystoupí, že ono to vypadá, že se to jako rozřízne a že to z toho vytýká nějaký ten obsah, že jo, budoucí nebo co to má být prostě, no. No ale tak, že aby mi nehráte nějakou matnou barvu, to, tak to je celkem fajn, to i když jako s těma šminkama, že by to bylo, že by se abominovalo třeba o šminky, tak ty můžou být matné šminky, že mám to abominuje jako o šminky, že to abominuje o šminky, tak... No tak to nejsou jako šminky, že jo, že herně má jako... Na obličeji šminky, šminky děje právě to, že to děje, to udělal pruh teda nějakých různých čar, takových jako nějakých krkolomných jako nějakých drátů, nebo že to vypadá jako dráty, jak jsou ty barvné dráty, že jo, nějakým elektronickým zařízením, tak to něco takového udělalo, teda, tak to bylo zajímavé, teda, tak ho vidím prostě, líbí se mi to, no. To se mi to líbí moc. Co tady to zase tam nějaký javor, nebo nějaký buk, smrk, no. Smolný strom plný smůl, no, smolná preskrice, no, ne. Barva, nejvyššího stupně, takže tady jen s Krystal Amorkem a s Domino Obeliskem tady jedem za naplno. Domino Obelisk. Jsem si měl Domino Obeliska v uchu, aby jako tampon, že on to tak potřeboval. Že Domino Obelisk tamponový, Milo Jules. Je, yeah, oni juice, nevíš, že stupně. Tady by bylo takhle zholí, co to má hrdina, takže ten juice jako teda... To je zajímavé, jako. Jdem používat kouzlička za nás, tady mají příšery o jiného juice víc než dost, no, spíš na palmu, no, takže... Nevím, jestli příšery, tady nás bude ten... Magma Spear potřeba proti příšerem tady, takže... Teď to jdu zničit, ale hrdina teďka neubíhá mana vůbec nějak, tak to je úžasný, že mu ta mana teďka vůbec nějak neubíhá. Já jsem říkal zase nějakou věc za to. A tohle to jsou zase kalhoty. Jo, ty jsou pro Outlandera, The Wanderlusters. Wanderlusters. A já se chci podívat, jak bych mohl udělat, že bude hrdina nosit ty kalhoty, ty jsou od levelu 20, teď je hrdina 10, takže to by bylo za 10 levelů, tak na to času dost. A mi bylo třeba dexterity 45. Dexterity 45, to nevím tak, no. Teď má 28, takže ještě 10 bude, no, tak... No, tak to nějak dopadne ještě, to tomu ty kalhoty pak bude moc hrně nějak nosit, to nevím. Jako druhé v pohodě, protože duhu prostě
Dokonce jako druhou účinku, to je hodně v pohodě, že druhou zvládám účinku, že jo, prostě jako zářím taky. A vlnění, no, to je prej těžký, no, jako, ale, že teda kec zvládám, vědění zvládám účinku, no. Tak co s tou matností, jako, no, tak ta matnost, to prostě když jsem na streetu, tak jsem fyzicky svět, jako když tam vidím nějaké ty večerníčky, nebo takhle, těho fana, prostě nějaké ty fleky, a oni, prostě úplně hrubce a bomby nemůže vytýkáš úplně tak jako nějak, takže oni jako takhle jak děje přímo to, že jsem tak nahromaděný, jo, tak to úžasně dělá, tak to mě zajímalo jako. Tak potom zem, no, to mě zajímalo, to je. A tady připadá fou Dark Alchemist, Geralgram. To jsou takový nejčernější, nejtemnější bytosti, co jsou v Torchetu, Dalagland. Ale přitom zase jako Nedelord, no, tak jako Nedelord, ten je hodně černý, jako no, a tady. Protože na začátku, jak je v těch formě Nedelord, tak on je jako, že jo, bledě modré, jo. A vidíte jako přes monitor, jako nějak, no, jako to je flexion, že jo, že. Vypadá jako koňská hlava, nebo co to je, jako, která kouká jako z monitoru pro změnu zás. A ten černý kůň s nějakýma modrýma očima, bledě modrýma, takže on je hezký, že jo, jako, ale. Mně vypadal ten jazyk bledně modrý, takže on je to jako ten Nedelord, takhle prostě různě, jo, jako přetvořený, no, tak to je hezky, jako. Jo, jo, líbí se mi to. A tady půjdeme na General Geralt, teda lidi, takže General Geralt už tady chystá. General Geralt má strašně tvrdě strou kožešinu, on má ty chupy tvrdý právě. A to až bojí, jak to dře ty chupy, jako ten dojem, to je prostě tvrdá srst, no, právě, ono to chrání před těmi úvěrama, že jo, takže on je tak ochlupený, ono to chrání, no. General Geralt, tak půjdeme jim už za chvilku. Půjdeme už na General Geralt, tady nám přijde ruku zase nějaký tip, co byl, že hrdina zase říkal nějakou věc, kterou tady ten hrdina tady v té své hře ještě neměl, takže ono mu to ukázalo ten tip, že ten tip mu možně, no, tak General Geralt, takže mu to možně se zorientovat ve hře a pochopit herní mechanismus. Akorát, že teď nevím, o čem to bylo, no, ale tak jako fakt je tady, že to, tam ten typ prostě byl, ten typ tam byl. Já o to vím, no. A to je urna. Tak jdeme na příšerky, oni mají tady ty příšery nějaký ty štíty nebo co tady. Mně přijde úplně tady ty bílý světla, jak to dělá ta oranžová, nebo že ona je, že ty světla takhle vzorčají tu dva ty spely, že jsou nejdřív jako bílé, že jsou bílé a udělají tu barvu pak pro světnou okolo nějak, no, takže oni jsou v základu jako bílí a to se postupně to přichází do té barvy teda. Ty někdy kouzla to takhle mají, no, a tak se mi to líbí, že jo, prostě jak je to takhle udělaný. To se mi líbí hodně, no, tak to bude teda, no, hodně dobré jako. A to je Rafael, ten Anděl, no. Jako ty šminky ty mě baví, no, ty šminky ty jsou jako hodně v pohodě, teda oni tady, a když se nezaměřím, tak oni tam pořád jsou, no, takže to není to nějak špatně, já mám to kapání barevně, jakože mi kape ten skill bar, tak to je nádherný, jo. Jo, je to úžasný, tady je to úžasný, tady to veliko, to je dostatečně epický lidi, bych řekl, jako, že to je hodně v pohodě, nejspíš bych řekl, jako. Když to je teda pohodička nejvyššího stupně. Tady jdem na General. Tady bude tady General Grill, tady bude tady General Grill. No, jdeme tady na věc, jdeme na General Grill, a tady rybí princezna teda, no. A tady ten General Grill. General Grill. A už začal pěkně útočit General Grill. A hrdina to nedává. Protože má spoustu pomocníků právě. Jo, hrdina by to měl dát, jako měl by to být v pohodě, ale těch pomocníků, jak chce, má to, jak je to těžký. No, tady to monstrum už má teda skoro čtvrtku zdraví dole, takže je to se k němu poje. A on jak schodí to překážku, jak to dělá to. Je tak krásně barevný, ne? Prostě úplně červený, jak září tu červenou, ne? Jak je schodí to překážku, tak jak úplně září tu červenou, tak to mě se říká. Dobrý, můžu osykat klidně jenom holí a blízko, ale já to bych si střílet, ne? Tak nic mu generátor.
A jo, strávám mu hry, pěkně mu strávám, teda strávám mu to docela slušně, teda, a ty... Jak to, že hry nemá tolik many, ona mu ta mana té hry mi skoro vůbec neubývá. Jo, on mi asi jako ten Embermark to, že když kouzí ta kouzla, tak to stojí málo many a ta kouzla umí zaměřit, takže jsou extrémně ničivá, takže on to dokáže tu manu šetřit, tak to je hodně pojď. Hele, do mě nabili skakničí Genagra. Genagra tam někom poslal jednu bombu, druhou bombu. Bomby do sebe a bingo už bude napadrit ten Genagra. A ten se nějaký Krista Amorek do Genagra napil. Krista Amorek, no a Genagra to nemá tady chybu. A už bude po Genagra. No, jak Genagra je zničený, tak pane. Jo, Mr. Chesspiece, Eye of Gra, já jsem nezískal oko Genagra, teda jo, tak to je hezký, ten oko Genagra. To víš, jak to je došel prvně, ale tady to je ty mrtvé tady. Je ono tady jako prosíte nějaký světlo, takhle zvenčí teda, tak to je to hezký. Tak je to hezký, tady to světlo teda takhle prosvítá, tak to se mi teda hodně líbí, ten zvoniček tady. Zvoniček, je tady jako vodopád, no, to má tady takhle, tady ta princezna rybí, to je jako nějaký, nějakou zábavu to asi, no, oni asi zase tak nějak netrizně, no, tak se tam mohl bavit asi, tam koupat třeba. Tady to je zajímavé, tady je tak jako nějaký ten krystal, on svítí, to je nějaká kašna, tak jdou se rybí princezny, to je. Rybí princezna s kašnou, no, to je, no, rybí princezna, no, rybí princezna, kašna, mám tam koupené, no, tady kašna, ne. Jo, a tady musím teďko, tady vzít Juko, no. Teďko vezmeme rybí princeznu do města, ono takhle půjde. No, takhle půjde rybí princezna, no, úplně. Jo, tak jdeme tady do města. Já se podívám na ten Mysterius Chesspiece, protože mě zajímá, jestli je to něco, co by mohl požádat, já. Pro Berserka, ne. Já tak nevadí, dobrý je to hrát, tak příště budu tu zase nějaké lepší věci, no, teda tak paradička. No. A tady jdeme vždycky. Co s tím, jako tady mám přibrat odměnu, no, tak tady vyberu odměnu. A já chci tady ten kabát pro hrdinu. Ten kabát pro hrdinu, takže pohodička, tady to hrdina teda už nemůže vzít, tak já musím zase nějaké věci naházet. Tady k Petovi, zase naházím nějaké zbytečnosti. Epčík. Já jdem tady super věci, Janka. Domino obelisk je v pohodě, Krystal Morek taky, tady teďko už tady ten, jak tady budete, Eldrian, Grand Regent Eldrian, tak ten už odešel, Grand Regent Eldrian. Grand Regent Eldrian teda už je pryč. A tady jdu vzít nějakou tu odměnu zas, odměnu tady vezmu, ale rukavice, které přidávají zdraví, tak to beru, tak to musíš mať. To musíš mať a chtěl bych tady dát tu winter video, no, takže se budu snažit to tady prozkoumat a chci najít to místo, kde ta winter video je a ono je to tady v těch zasněžených pláních, takže já tady ty zasněžené pláně právě budu procházet a tu winter video chci vyřešit. Generál Gera je teda už mrtvý, takže ten je v pohodě. Ten je hodně v pohodě, Generál Gera, ten už... No, už je mimo prostě, no, Genagra, ground tady. Mám tady dostatek těch skill pointů tady. Takže tady můžu hrdně pořídit kouzlíčka. Je tady to je ten elemental automat, že oni jako, že takhle ten hrdina jak dostane ten zásah, ne, teda nepřijde bude hrdně ten zásah, že třeba hoří nebo že je zmražený. A nebo že je jako zelektrizovaný nebo otrávený, tak to navyšuje tu dobu trvání tady těch prokletí právě, takže tak to není špatné, no, to akorát, že to zase chce šanci na to je nějak zapálit, no, vyšší. Takže v pohodě. Jasně, takže jdeme tady na winter video, já si podívat, jestli tady postavu může používat už nějaké nové věci. No, nemůže, je to podle mě. 54 až, teď to budou 60 dokonce, teď mám boty potom postavu od level 60, teď jo, do 24 dokonce, a co tady ta hůlka, ne počkat, tady ta hůl, od level 16, jo, od level 16, tak to je,
to tady postavit teda můžu připravit, že to bude moc teda postavit používat, tak to bude teda paráda, tak to bude dobrý. Ale tady tyhle ty věci teda tady můžu vyházet, tady ty zbytečné. Tady identifikuju kalhoty teda a co nám se čeká na anime, tak to potřebuji teď konat. Jo, Runemaster Wrap. Kam to dává, ne? Já jsem došel k Petovi jenom. K Petovi, potřebuji si nát kofein. Kofeinicissimo si potřebuji na ty marinátory nějakou lepší přebu, tam má teda lépe chránit, tak já to dám tady hrněli. Ale teďka tady tu přebu dám k Petovi, že bych ji prodal, jsem právě myslel. No. Ne, on teda zase do té truhy. Takhle to tady dáme, jak tak no. Je to jsou tam nějaké kohoty. A co mi nebyly špatný tyhle ty kohoty? To je nějaká palice, to tady dám. Takže já tady potřebuji teďka to tady prodat, tady ty věci od Peta. Tady u Peta jsou ty věci, takhle tady prodám u chlápku a tady u toho kováře. Tak, a co nás teďka ne, tak teďka tady teda lidi, teď tady budu muset. No, teď tady budu muset, tady podívám se tady na skry a na staty. Někam bych hrdě měl přijat, ale tady potřebuji opravdu ještě tady ty kalhoty nějaký. Jo, tady ty kalhoty, ty jsou teda lepší, také nám tady hrněly. Ne, já jsem ještě jak Petru hrněly, jsem to ještě rád, no hůra. Tak, jak tady to tady vypadá, tak tady to tak nějak pěkně lítá, teda to lítá, teda všechno lítá, co peří má. A co se čeká anemone, tak já tady teďka budu dělat to. Jo, tak já to jdu prodat tady k chlápkovi, k tomu tady, tomu s tím mečem, tady k tomu kováři, jdeme tady to prodat. Tady můžu prodat, tady nějaký kalhoty. Je to má tady hrdina lepší kalhoty, tak to pozor, tak to jo. Ne, já to nechtěl prodat, to začne asi hrdinový. Tak tady to prodám, tak už to je, hele, tady ten kanon tady prodám takhle, tady to ramenete. To můžu prodat. Je tady jsou už nějaká lepší, takže tady ta lepší tady dám hrněli. Tak, rukavice tady mám připravené pro hrněl. Jo, ten pak bude používat tady ty kohoty hrně. Setrun Master. A tady od toho Runemastera to tady jako něco mám, nebo jak je to tady takhle udělaný, to je takový tady to, že jo, já tady potřebuji, tady to prodám. Tady to je Setrun Master, takže tady takhle můžu hrdinovi od toho Runemastera dát tady dvě věci už takhle. A když má ty dvě věci od toho Runemastera, jak to, že to zase nepoužívá? Strange 50 to potřebuje, jo? Ona to potřebuje Strange 50. A co to tady schodil, jo? Přívěšek na krk, to zatím ještě nemá přívěšek na krk, ale já teda potřebuju... Já teda tady teda potřebuju, jo, tady to prodám pušku, tenhle... To má teda ten Saturn Master, a tady ty zbytečnosti prodám. A jak to, že nosí tu přebu, to je od levelu 50, teda Strange 50, on to potřebuje, ne, že od levelu 50, ale potřebuje to Strange 50, a teď má 35. Tak to je teda škoda. Tak tady tohleto, to tady taky hrně připravím, tady ty boty, set, tady boots, a to je set Clovenhoof, jo, no, tak ty teda hrdinu lépe chrání, tak já mu je dám. A co tady dál teďko budu dělat, tak to, že já tady budu potřebovat. Tady to je zase tu regent. Takže tady tyhle ty věci nemám připravený pro hrňu. Že to pak bude moc používat a hrňa bude moc v nejbližší době používat tady ty rukavice. Takže na ty se docela těším. Tady má hrňa 13 321 zlatých.
A tady ty zlatek a holci a takové nějaké ty věci, ty mám tady docela společné truhly. A pak to zase popřesouvám nějak k těm hrdinům. Tady to je pak třeba od levelu 29, no, tady tohle se oběšení tady teda, takže to budu muset teda ještě nějak vyřešit to dát, no, teda. Tady má pět ty boty, takže to prám. A tady to je pro berserker. Teda tady tohle to zbroje, takže tady tak dám. Od levelu 16 bude moc hrdina používat tenhle tu hůl na zlatou levelu 16. A já tady teď potřebuji tady jít vyřešit urnu. Tady to je pěkný pavouk a tady to je to není teda zrovna winter video je ještě větší. A já tu winter video chci objevit, takže ji budeme hledat. No, tak jdem na to. Rozapustou Krista a Morek a to je teda hrdina Embermank, který používá Magma Spíry a tenhle panda se jmenuje Domino Obelisk, to je pět, no. A takhle ta panda útočí teda, takhle ničí nepřátelé, pandička. Doufám, to je jako nějaký takhle ten ledový dráb, ale ledový dráb. Nepřítel dobý dráp, no. Tak, co se čeká na mě teda, tak co, že? Tak co, ale teď musím mít hrát winter video najít, winter video najít. Winter video půjdu najít a zničím, já sundám. Dobrý, tady urna. Takže tady hoří krásně nějaký plamen v tom sněhu, no to je teda úžasné, jako teda plamen ve sněhu, no tak to je nádherný den. To je ještě lepší jako Kokosy na sněhu, to je nějaký starý film, Kokosy na sněhu, nějaká komedie. Já jsem se o tom vždycky věčně bál, akorát jsem říkal Kokosy na sněhu, že ty o černoších, jak jezdí nějaký ty boby, jakože ty závody v bobech a nikdy jsem ten film ani neviděl. Ale vždycky jsem je rád mysleli, co teda jako na Kokosy na sněhu, teda na film. To se na to možná někdy podívám teda, no. To možná, že to ano. A tak to vzdávají takhle nějaký ty tady seriály a tak, no, akorát, že prostě v dnešní době je to prostě už jiný, no, jako. Takže když jsem se koukal na díly takhle v dnešní době toho třeba Kolomba, tak to bylo jiný, než jako když jsem se na to koukal, jak jsem byl malý, no, tak když jsem se vrátil z domu a hodil jsem tašku vedle stolu a koukal jsem na Kolombo na televizi, to je jako detektiv Kolombo, tak jsem na něj koukal. A tak to bylo jiný, jo. Ale tak mě taky jinak bral, no. Prostě taky se to odvíjelo v jiných záležitostí zas, no. Takže tím to je teda taky, jo. Hele. Little Last One, to by mělo být tady. Ta winter video, to je. Takže půjdeme dovnitř. Tady by mělo být úplně ten winter video, no jo, a ono to je ono, protože to jsou ty pochodně a to se má tady takhle postupně rozsvěcet a tady by to mělo být, no to je. Takže tady by to teda mělo být. A jdeme tady ještě jeden přátelé. Slimější jsou tady teda, ano, oni jsou schovaní takhle za to bariéru tady, tak jsou takhle jako tady schovaní. A jsou vidět červeně, no to je. Nebo když jsou těm překážkami, tak jsou to tak vidět, tak v těch barvách, no, tak to není jako.
Já Brně postupil na level, takže Políčka, Krista a Morek a Domin Obelisk jsou teď další level, takže Políčka, on ten pet postupuje na ten level stejně s Vrdinou, takže to je hodně drsný jako. Je hodně drsný, jo, to padá jako. Ale tak u toho peta, ten pet nemá tu animaci, že to udělá ten slope toho postoupení na ten vyšší level, no, že ten pet to nemá, no, ale taky postoupí na ten level. A tak... Já tady Petovi můžu dát, že může používat nějaká kouzla a pro Peta tady mám třeba Fireball, takže Pet může používat Fireball, tak já ho to naučím tady Fireball. A Pet mi teda Fireball, takže... No, takže prostě tak krásně abonuje, že jo, ten bud, nebo takhle se nějaká ta hocenace, jako no, takhle, o ty barvičky, no, tak se nádní prostě. Slimnější, ano, kapky rosy, bledě modré kapky rosy, modré, tmavé modré kapky rosy prosvitné, no, slimnější, jasně. A tady bude winter video, a tady bude winter video, a tady bude winter video, video. Slimnější, dopaká na hlas, slimnější, dopaká na hlas. Těším se na winter video, tady ty firky jsou tam bledně modré, to je abominy modré, no, tak to nádí. Abomination v God Wars 2, to je pořádná příšera, to je silná, to je hodně silná teda, to je jako porazit abominaci, to je jako, to chce prostě pořádnou výbavu, hezky umět ovládat skilly a tak, no, tak je. Takže dobrý, jo, to je dobrý, jako tady zničím ještě nějaké ty poučky tady, nějaké takové všaké, jako už toky pichlavý, mají ty štětiny pichlavý, ty nohy chupatý, pichlavý, tvrdý. Že oni jsou ty pouci tak trošku jako drsný, jo. A to je zajímavé jako takhle postupně jít jako k tým winter video a dělat si takhle na cestě to světlo takhle těma jako kodlíkama s tím uhlím, ale tady winter video. Tak tady winter video, no, a dostat se až jako takhle k té winter video a tady jít takhle skončit osud, prostě to je bítí, tak to je úžasný, no, to je. Takže winter video je tady hodně hustá, ten. A chce hrdinu zničit, no, ale to se mi nepodaří. Hrdina to dává, ten, do políčky. Takže ničím winter video, ten, a winter video. Ono je udělaná tak, že jako... Jasně, že jako bledě modrá, šedivá a fialová, no, takže ona je ten winter video takhle udělaná teda. To winter video takhle, tak to je teda zajímavé. No, dobrý. Já tady můžu zachránit chlápka, on tady má pouka nějakýho ještě. Ten pouk zmizel, nebo co to bylo, tak to bylo to zajímavé. Tak co je tady, nějaké věci tady jdu pozbírat. Tak, doplním hrdinové zdraví, winter video je teda vyřešená, takže to jsem chtěl s tím Embermagem teda udělat, takže ta winter video je teda hodně v pohodě. A tady teď jdu teda udělat to, že tady přijám hrdinovi dát toho umění s holemi, že teda umí zacházet s těmi holemi. No a prostě jako takovou tyč, no, on je to ve hře udělat, takže to je takhle různě ozdobený a tak, no a ona má magickou moc, no, kterou hrdina dokáže se sílat a potřebujeme na to manu. Co nás teďka nevíme, ano, jdeme tady hned teďka. Já tady potřebuji hrdinovi přidat. Jo, ty rukavice tady může používat hrdina. Takže rukavice může používat, tady ten set toho Dormastera už může používat. Takže má tam teďka dvě ty věci od Dormastera a jo, že mu to dva kusy to vybavení od Dormastera, že mu navyšují attack speed o 3%, tak to je dobře. To je určitě dobře, to je, jako, tak to je hodně dobrý. Tak si dám pryč nějaké věci zas. A ramena tady může používat lepší, jo. A tak... Ta tak speed není špatná, no. Ale zase tady to hrdinu lépe chrání a ta tak speed to zase tak nic tak úžasného není, no. Takže já to dám pryč, to je prostě, jo. Jo, tady... Physical armor. Jo, tady hrdina schodí teď věc, jo, takže mu potřebuje fokus 22, teda, takže tady musím hrdinu přijet fokus 22, už to používáte. To je teda hodně zajímavá zbraň, zajímá, úžasná, no, skvělá, tak. Jo, tady teďko, tady to nám pryč, Jo, rukovice, ty máte ještě nějaké lepší, jo. Ale tak to nebude mít to zdraví tam, teda, no, tak. No to dej možná nějaké to zdraví, jsem tam jako. Cekám za to.
Stav, to je nějaká o level 17, to je za 5 levelů, no, tak to je zatím času dost, na to je jako, na to je zatím času jako víc než dost. A jdeme tady portálem 13 se přemístit. To by bylo hustý, kdyby herně aby procházel tím portálem, takže by to pískalo jako kuře. I když třeba dám bud do mikrovlnky, takže to píská, nebo jídlo jako špagety, ne? Tak kdyby tak pískalo, ne? Prochází portálem, že tak škvaří tu energii. Ale asi by to musel být nějaký rozbitý portál, no, trošku nějaký rozflákaný, trošku mimo. Tak nějak. Tady je to rozpokojené pauka, tady ty konce jasné změnící, tady nějakého, tady to nevím vůbec, co to je, ten pauzač, jako ten. Jo, ale tady je to Frostfang, že to jsou ty, tady to jsou ty větší pauci, ale oni jsou jako průsvitní a ledový. A oni se umí nějak jako však schovávat, no, nebo co to je, no, tak to je dobrý. Takže tady jdeme teda pokračovat, jo, no. Tady jsem sem zranil, to neměl jít, tak tady půjde na věc, tady půjde na věc, tady půjde na věc, tady půjde na věc, no. Jasně, já už vím, co udělám, prostoritek. Já půjdu, složitek, já ne. Jasně. Takže lidi, jdeme na to, nepokračujeme dál, tady jdeme přes most, přes krásný most, ano, tady je teda krásný most. Já teda potřebuji získovat odběratele, tady ty kozlivci to asi tak nějak moc jako nějaký odběratele nebudou. Nejspíše, a utíkej hero, tady to bude nějaké své příšery. Ale potřebuji odběratele, no, takže lidi, kdo z vás třeba zná můj kanál, tak o něm taky můžete říct nějakým dalším lidem. To by bylo teda hodně v pohodě. Já teda chci, aby o mě nějací tady další věděli. Takže jestli víte o nějakých lidech, který by zajímal můj kanál, tak jim o něm řekněte teda lidi. O kanále mě Regen. To by bylo teda hodně v pohodě. To by bylo luxusní, to bych pro vás natáčil videa teda jako život, no, ale taky natáčím videa jako život, ale chci prostě odbírat to, že jo, nějaký, to by bylo hodně luxusní, jo, já chci mít co nejvíc odběratelek, to rozhodně, tak zničil jsem příště jednou pana, jo, a ty potřebuji elixíry pro hrdinu, hrdinovi trošku došly elixíry. Tak, tady jsou zlaťáky nějaké, tady je tu s pokladem, ano. Takže pohodička. No, já teda potřebuji tvořit, no, jako. Já rád tvořím, jako, no, videa natáčím rád, tady to vznam pro vás. Jak jde u hry, a tady ničím třeba nepřátelé, ve skutečnosti to mám celkem už v pohodě. Ve skutečnosti mi to docela rozbaví, ale kdybych podnikl vysloveně nějaký úžasný výlety, to si znám říct nedá. Mně se líbí spíš variace, že mám svoji tvorbu na mobilu a že si můžu pouštět a že k ní mám přístup a baví mě strašně YouTube, no. Takže lidi, když třeba zavítáte na YouTube, tak si určitě vzpomeňte na mě narazděrm a podívejte se na můj kanál. Já teda doufám, že vám vždycky udělám radost, že mě objevíte třeba něco nového, co vás třeba zajímá. Já se zabývám hodně jako kofein, no, teda jako kofein, no, zabývám, jako já se zabývám hrama, že jo, vlogama, breakorem, hudbou, řekl za to různou hudbou, i, ale ten kofein, no, to mě baví, no, kofein, jako Energy Drinky Big Shock, jako, ty mě hodně baví, Energy Drinky Big Shock. Já mám Energy Drinky Big Shock hrozně moc rád. Big Shock mě teda baví. A zajímalo by mě asi, co říká takhle hra Torchlight 2 na Big Shock. Jak si hra Torchlight 2 s Big Shockem asi tak nějak jako rozumí.
To by zajímalo. Jedeme jenom super hrem. Jedeme na věc, jdeme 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 na věc. No, vizualizace, to je úžasná věc, taková vizualizace, no. Já, ta truhá, tady, jak jsem ji otevřel, tak jak tam to zlato úplně jelo, ne, jak to prostě úplně jelo, ne, tak... Yeah, hero jiné, ničím barely, tady vyskočil kostelovic, lidi, já tady potřebuji odběrat to, no, takže... To potřebuji asi hodně, no, odběrat to, jako... Takže kdo z vás mě lidi zná, tak ty odběratele ty teda platí, to odběratele chci, no. Teda. Takže poradžes. Jo, to jsou nějaký chlápci. Vyběhli se zapadného baráku na sníh do zemi. Úplně se schladili, až to udělal šš. Ta lepka ne, tady tak jak je ten vchod tady. I to jsou takhle jako zašpičetělé kůly. A tady vstup takhle do této vesnice jako, jak jsou ti nepřátelé a oni jsou nakaženi nějakou tu nemocí. A tady takhle, je tady být strašně nenápadá, je tady ta lepka. A tady tahle ta lepka, no. To je z nějakého zvířete velkého, to je. Ale, no já teda potřebuji. Jo, tady pokračujeme dál, ty jsou zase urny, samé urny, a tady ty dělají nějaký, tady, oni tam byly jako nějaký ryby, nebo co to udělalo, tak nějaký ty různý barevné rybičky, nebo co to bylo, ale to bylo dobrý, jo, tak to bylo dobrý, to jo, dobrý, jo, dobrý, bumba, zatím, puťa, bumba, jdeme tady na věc, myslím, přátel, co to je, nic jiné přátelé, co to bude? Nic jiné přátelé, co to není? No, to je nějaký mák, to je hustý, no. No mák, to jsou tak nějaký ty, jak se tomu říká, banditi nějaký, no, hele, pásta. Jo, lebečku jsem tady říčka. Celskůl. Já, tak to je odskůl, to je pěkný. Celsku, tady jdeme tady nepřítele. Já budu teda zprovit ze světa a tady to nepřítele. Jo, ničíme, ale hrně mi došlo zdraví, já tady potřebuji nějaké zdraví pro jej. No tak tady hrně zdraví nemá, takže já tady musím vyběhnout ven, tady to řekl, tam moc dobrý nebyl. Tady to teda nebylo moc dobrý nějak, tak nějak. Tady takhle torče, tak je tady takhle ta černá, tady je takhle pruh té mapy a že tady jako torče dva, tak tady jako to, tady na té mapě a na té černé zároveň, no a já potřebuji tedy, aby Pet tady koupil nějaké léčivo. Takže potřebuji, aby Pet koupil léčivo. Tak to bude v pohodě. Tak, tady jdeme vidět. Tak co? Jo, tady můžu hrdinovi vyměnit kalhoty. A co nás teď čeká teď a nemine? Tak já tady budu potřebovat prodat ty věci a Domino Obelisk přinese teda nějaké ty elixíry a všechno možné, no. A takže teda já teda potřebuju elixíry tady nastavit, že přinesu. No a tady ty menší budou stačit. Takže nějaké elixíry, peněz má hrdně zatím dost. A nějaké tady ty nastavím. Že to bude hrdně nějaké ty elixíry tady potřebovat. A tady jo, manu ještě. Takže tady manu ještě přinesu pět. A nějaké ty svítky identifikace. Ty svítky identifikace, ty připadají teda fuhu, no, ty připadají teda fuhu, jako svítky identifikace. Svítky identifikace teda připadají jako fuhu. No. Pet. Pandička, no. Mám tady pandu, pet. Mám jako pet a pandu, krystal amorek. To je můj
Panduák má jako Peta Pan, no, Krista Amorek, to je Ember Mák, že jo. Krista Amorek a Domino Obelisk jako Panda, no. Takže to je Panda, že jo, tak to je hezky udělaný, tak. Hezká Panda. Hezká Panda. Yeah, jest by mi. No, takže pohodička. No. Je. Tak já tady čekám teda. Čekám, že přijde Pet, že přijde Pet. Čekám. No tak já to přepnu na to, až tady bude Pet, až ten Pet přijde teda, tak já teda počkám chvíli ještě, že teda ten Pet přijde. Takže Pet už je tady, já jsem tady také lidi teda. A tady nás teď kontra, tak nějak jako čeká a nemine, to že já tady ty kohoty hrně mi tady nedám, ale hrně tady má ty lavičky a já tady takhle nastavím manu, takže mana teda pojede teď naplno, prostě nejvíc. Mana je potřeba, aby hrdina tady porazil tady nějaký ten přátel, takže tady půjdeme ještě doporazit. Tady to je Kidrick the Mauler. Tak ten je hustý, už je pojem. Já jo, v Kidrick jsem nezískal jeho okota. A jdeme tady ještě nic nepřítel. A tady to je Brutus the Crusher. Takže parádička, hrňa postoup na level. A mám tady pro Peta teď Fireball. Druhý stupeň, on už tady Pet Fireball umí, ale teď bude umět druhý stupeň, co to naučím. Že ho Peta trv. Tady jdeme. Tady potřebuji získávat teda urny, ano. Tak tady teda vylítla teda pěkná past, to jsme na to někdo úplně koukal, jak ta past vylítla teda, tak byla teda husa. Past se aktivovala, udělala teda naváděné blesky. Jak jsem se tady chtěl něco získal, tak to začalo teda pěkně lítat. Jo, čáčku, okouzná hůl oboruční, takže tady tu můžu získat prohrně tady tu hůl. Hůl. Tak se zase čeká na mě teď. Já potřebuji paní nějakou doplně zdravíte. Jdeme tady projít tady dveřma. Projdeme tady dveřma, ne? Tak tady jsou sudy teda. A oni rozseknou nějak. Já už to mám dobrý. Tak já jsem rozseknul sudy, tam byly teda nějaké ty zlaťáky, to je taková jakási odměna teda, takže v pohy. Já získám teda tu hůl, tak. A půjdeme tady pokračovat ještě dál. Takže tady je tura s poklonem. Tak. No dobrý, daří se teda. A já teďka ani nevím, jestli jsou ty takhle nějaký ty náhodně dělaný tady jen z ty chodby nebo ty dungeony, jestli se to náhodně generuje teda nějak. Protože mi teďka připadá, že tady to je to stejné, jak jsem tady byl zatím tak nějak jako vždycky. Takže mi teda aspoň připadá, že to je zatím tady jako pokaždé tak stejné, jako jsem to už viděl, no, takže že se to tady nějak neliší, teda. Takže to nějak odlišné není, no. Já jdem nižší příšery. No. Takže na stejci čeká, takže půjdeme tady pryšet tuď. To dřeva ne, tady jak se tady takhle to dřeva jak pojde chodit. A takhle, když to uděláme, že to je takhle taková nějaká hlína a oni tady mají ty nepřátelé takhle v tomto dupěti ty chodby takhle co udělané, že to má jako takhle cestičky
z těch dřev, tak tady mezi tím jsou takhle ty louže. Hrňa tady teď stojí třeba v louži. A on jak stojí v té louži, tak stojí na to suché dřevo, ale... ty pochodně tady ne. Je tady chlápek nějaký, já jsem se ušnul a to je Captured Esterian, jo, takže to je jasně, že to je nějaký ten chlápek z té Esterian, to nevím, co je to Esterian, tady jsem získal nějakou lahvičku. Tady jsem získal nějakou lahvičku, znamená nějakou baňku, zelenou lahvičku. A tady s tou lahvičkou mám jít. To se ještě uvidí kam teda. To mě teda zajímalo, kam tady mám jít s nějakou lahvičkou. S lahvičkou, lahvičkou, lahvičkovatou. Ano, s lahvičkou, lahvičkou, lahvičkovatou. S lahvičkou, lahvičkou, lahvičkovatou, ale... kam s ní mám jít? Já nevím zatím, jako kam tady jít s lahvičkou. Frozen Fate tady může získat. Hrdě. Jo, že when you kill an enemy, you have a chance to freeze up to 4 items enemy is within a 7 meter radius. Takže on když zabije ten hrdina toho nepřítele, tak má šanci, že zamrazí okolo toho zabitého nepřítele až 4 nepřátelé další, jo. Takže on, ne, on zabije prostě týpka a tím zamrazí tě okolo. Vanthol se tady, jo. Prismatic Rift? Aha, your chaotic energy teleports enemies away when they strike you with a chance of random elemental effect. Takže oni jak ty nepřátelé zasahují tady panduáka, tak ona je šance, že on je od sebe teleportuje pryč teda, tak to je teda úžasné jako. Shock bomb, co tady? Death's bounty, shocking orb nějaký. Grill, tady to je skvělý grillmark ten, no, tady to je ten panďák, to je. Ale on je specializovaný přes magmu, no, to je. On je teda specializovaný přes magmu, takže je to celkem v poji. A co se tady týče... no. Tadyhle z toho, kam budu přidávat ten hrňovi. Tak teď se koukám tady ten Hellstorm. A Hellstorm, you call down shards of ice from the sky, pummeling force within a 15 meter radius, Hellstorm guides no charge. Aha, takže, no takhle celý ten Hellstorm, to způsobuje to, že on hrdina tak jako kouzlí ledové smrště, teda, že jo. Takže takové jaké se jako nějaké ty blizzardy takhle. A co nás teď čeká dále, a nemine, tak... já si nějak budem všel hrdinu, jako ty pasivní skly nějaký, teda tady nemůžu přijat do hole už, víte? No. Frostface. Jo, ta Frostface je dobrá, tím se hrdina může přemístěvat, no, že on se tím může teda přemístěvat a to je jako hodně dobrý. Ale co se čeká na mě teda, tak to, že já tady do... tohle elemental atomen, tak to dám. Já už tady nemůžu přidávat. Ne. Firebombs, Blazing Fire, Infernal Collapse. Immolation Aura. Takže já budu teď třeba potom, budeme tady muset čekat, že se hrdně otevře zase nějaké další to, nějaká to další možnost zase. No další možnost, jakože budu potřebovat, že se mu otevřu ta půjčka, kam to můžu přidávat. A tak to bude ono, teda. Takže teď tady hrdinově přijám tadyhle do těch statů a já teď potřebuji přistupnit tady to je tu hůl a to potřebuje fokus 58, jo. A když teďka to má teda 38 a potřebuji na to fokus 58, tak to je za 4 levy, jo, teda. A nebo za 3 levy, že to bude podle toho od jakého levelu je to přístup, než tady tahuje teda level 16 a hrně má jako level 13, takže to by bylo za 3 levy, jo. A fokusu bych přijával, to bych musel přijávat 4 levy, jo. Po 5 bodech, to by bylo 20 a 20, 38, 58 a to hrně potřebuje tady na tu hůl. Tak. Co dále, co dále, co dále, co dále.
To je nějaké zdraví? Teda zdraví, nějaký equip, no, nějaký equip. Hele, můžete jen zřívkat rukavice a teď rukavice. Já je ty nemůžu jako hrdina ještě používat. No, tak to jedno, tak to přijde, to budu muset udělat tak, že... Když já to budu muset používat až potom, tak... Zase postupně všechno otevře, nějaké takhle nějaké ty equip, co budu muset hrdina potom používat. Hrdina to nabere levy a... ty staty a budu to moct používat, no tak. A mu ty staty budu se přijat, no to je taky fakt. To je teda taky fakt. A já teďko tady lens. Průjde, přátelé, a bomba, bomba, ano, bomba. No. Tak co je tady, příšeranci jsou tu teda, jdeme sundat. Sundáváme, přátelé, sundáváme, přátelé. Krystal Morek se jmenuje můj pet a jeho pet se jmenuje Domino Blisk. Tady jmenuje nějaké šampiona, tady nějaký šampion, jmenuje to šampiona. Tak tady ten šampion takhle v nějaké to oranžové době, schapa na místo ruky. Ten se jmenuje Bizulost. Nějaký Bizulot, nebo co to je. Tak se mě teda zajímají. Jo, tady hned dal tu lavičku, nebo co to je, ne? On tady dal lavičku, nedal, ne? A se tady s tím, no, jako tady nejde to nějak na nic dělat, ne? Nějak. Tady nejde s tím nějak na nic dělat, nebo co se to je, jako. No. No, tady jsou tam nějaké pěkné takhle nějaké ty kbelíky ozdobené s uhlí, mimo co hoří, jako ty, že tam je dřevo v těch miskách, jako tak se nájený. No, tak to se mi teda líbí moc, no. To je teda fakt nájený. Tak, co se čeká dále? Yeah, yes baby. Dobrý, jo. Pěkně zasněžené cestičky, tady je to hezky, tady je takhle ten sníh. Ale já už tady budu muset jít plnit úkoly. Hele, Domino Blisk pustil do nějakých nepřátel. Krystal Monek! Je tady mu hrně Krystal Monek. Jak já koukám, že má ta černá figurina takhle. Já na tím jako docela žasnu, že má ta černá figurina jako... To je takhle okolo jsou takhle, tak já koukám, že... Oni jako... Když přejdou na monitor, jo, tak tam dělá jako... Že to je... černý fakt jako nějaká díra v záhybě, že to je, no, tak se tady mojte. Já jsem tady už koukal právě, ale líbí se mi to jako, je to zajímavý. No líbí se mi to, no, že to dávám, no, se mi líbí právě, že to zvládám a... Já mám tím svůj mod, jo. Takže to se mi líbí, jo, právě. Tak, Mirka Slasher je tady. Mirka, a tam Mirka, hele, Rocket Golden Chest, tady můžu získat teda kouzlo. Nějaký svítek kouzelný, tak já doufám, že se mi to podaří tu druhou remkrout. A tady nebyl Gorenký. A co je to pan nějaká Goblin Slasher, z toho bych šel získat třeba za ty klíč. Ne? Tak to se mi z něj nepodaří získat za ty klíč. A. Kamery tady co? To je zima, tady to jsou nějaké zimní zasněžené plány, že já to já koukám právě. No. Je to se mi líbí, že? Ale, Big One Potion. Ty stromečky tady, to je hezký. Tady je teda nějaký ten úkol a tady jdu teda do dání. Yeah, it's baby.
Takže tady půjdu ničit nějaké ty nepřátelé zase. Benny, ano, Benny. A tady spousta peněz, Benny, jasně. Benny. A bednách byly penízky. Utíkej, hino. Pan neutočí? Jo, on už tady je sundaný, ten nepřítel. Už je sundaný. Nepřítel už sundaný. A tady to je... Jo, nějaký nepřítel zase. Hooking Slasher. Hooking. Ale to píři Benny modrý. Já, dobrý. Paranička. Pěkný schody. Hele, to je hustý, jak na těch schodech zakouzlili ty vzorce, tak to se mi teda moc líbí. To se mi teda moc líbí. Já, utíkej. Zase tady říct jako současnosti, no, prostě. Asi to, že když jsem tady ve svém bytě, takže mám takový menší problém s tím, že tak nějak... No. Vidím prostě ebole, jako závisí v výzosti fraktály. A tak se to snažím prostě hodit na kartu a na ten příjemný hřivý pocit nábytku, že jo, mýho. A oni tam podá tak nějaký ty závisy, fraktály, že jo. Černý kačiny, už ani ne, spíš chlápci černý, jo. Nebo se to je nějaký eše, nějaký ešové, to jsou eš. Eš, když máš cash, tak přijdeš. No, jako mi žádné peníze nikdo brát nebude, jako jasně, on taky nevidí, jako ale... Ej, jako cash, to se rýmuje, ne, to je dobrý rap. Mně se líbí tady ten rap, jako takový jako začátek rapu. Jo, hele, poslouchejte. Mocní pták, krchláku, srdce, tank, ach. Jo, takhle, mocní pták, krchláku, srdce, tank, ach. Mocný pták, krchlák, srdce, tank, ach. No. To je dobrý, co? To je taková hezká básnička s ptákem, krchlákem, jako. Mocný pták, krchlák, no. To by si ten černý baron, nebo co to je za to ještě, tak už mu tam láduju sekačku a bude sykat trávník, to bude slimejš, zase z trávníku. To bude zeleninový slimejš, no, zase naplno. To bude za zeleninový slimejš teda, to je ono, zelený slimejš milovaný. Tak trošku budu nutit se sekačkou, i když neuškodí. Jsou krásný zelený krystaly teda všude, tak nějak, a slimejš, ano, jak jsem o něm už takhle začal mluvit, tak on to slyšel určitě a přišel. Jasně, že to nějak neslyšel, že nepřišel, prostě hra to takhle generuje, že jo, a tak... Když takhle o tom už tak nějak mluvím napřed, tak prostě je jasný, že se to stane stejně, protože už vím, kdy tady, kdy co má, co jak přijít, takže to tak podvědomě prostě už říkám podle toho, co chci, jo, taky. To je jasný, jo. Říká slyšet jde na ní. Jo, a to je nějaký ten gel, jako no. WC gel. Bobky nejvyššího stupně teda do WC gilu tady přijelo. A tady vždycky nějaký lektor Rexir a tak. A tak jako stalo se mi, no, že jsem jedl jídlo a že tam byl pes nějaký prašivý, který si mi do toho lehal. A stalo se mi taky, že jsem měl v polívce, že to vypadalo jako, že to byla halucinace, jenom že to nebylo fakt jako lejno, ale že to vypadalo jako bobek fakt, tak jsem si dělal legraci, že mám v polívce místo bobkového listu jenom bobek. Ale to jsou taky halucinace, jo. A ty netopíř, jak tady nalítne na scénu, a těch netopíru tady. Tady ty netopíru, jak nase to. Takže dobrý, jo, ty halucinace jsou jak v pohodě, to je prostě zážitek, že jo, jako. Jaký v polívce, jo, jasně. A to nebyl skutečný, jo. Ten neměl ani čepičku červenou jako paniky. Jo, to by teda spíš mohl mít jako čepičku červenou jako paniky, že on to prostě asi jako, že tak vezme, já jsem nejdřív cítil jako lejno prostě nějaký jsem cítil a pak jsem myslel na pana Henkyho, na mistra Henkyho ze South Parku, no a pak tohle no, tak
On prostě tak ten mozek tak přitváří a bere. Tak jsem si koupil topence hezký. Koupil jsem si topence teda. Mám rád otce, tak mám utopence. Ale jako to tak jako přichází, jak tu kyselu ten ocetím tak no, jako z pachovačky prostě nějaký zas. Aha, asi se obrá. Jako koukám tady na ty vlky, tady jak vyjou, jak jako jsou to zajímavý tady ty vlci. Jsou to hodně zajímavý, hele dobrá, hrdina postupuje na level, no paráda. Tak hrdina postupuje teda na level. Tak. Ne, utíkej. Potřebuji se dostat pryč, ano, potřebuji se dostat, nesekej, když já tady klikám, až jako tady nějak někam buchvík a on tam začne ještě toho zabíjet, příště ne. Já jsem chtěl, aby hrdina odešel. No, aby odešel, tak. A nevím, jako tak, prostě když se tak vezme, tak chci za to jako takhle nějak, když je to jako takhle halu, že je to prostě ten Ash jako, že vidě přes zeď jako nějak, prostě nějaká jako figura, že zazní. Tak to je tak jako zajímavý prostě jako co s tím mám dělat no, co by s tím šlo dělat třeba. Se tím tak jako zamyslet, co bych s tím dělal prostě. Co bych s tím měl správně nějak dělat jako. No, stalo se mi, že jsem třeba vyřešil fraktál. A ten přišel jako v pocit, že mi bylo příjemně no, a on to pak zase prostě pak zase naskočil fraktál, jsem slyšel nějaký zvuky a on to zase přišel v ten fraktál, takže jsem byl zase na tom sam, že jo, nějak tak nějak, no, ale pak jsem říkal ještě lepší no, teda, takže ono to zase tak trošku o to vylepšilo ani s protokováním se, jako je to takhle ve hrách, tak zase taky tak lepší o to kanu. Ale zase tady VCG utekl VCG no. Si můžu s panem Henky podat ruku, tady nejdřív utíká pan Henky jako bobek a dá si lázně v polévce a pak je tady VCG a VCG ten teď se rozpouští hrdinu, se nechce smlsnout VCG Ice Girl je to správně, tak a tady to je Coverhoofce. Oh je. Mocný pták, krkr, chlánk, srdce, tank, ach. To bych chtěl napsat o tom, nebo co třeba dát do nějaký skladby, třeba se nějakýma overbreakama. A kdybych udělal, oh je, hrdně, potřebuje pomoc, no, tak já potřebuji teďka, utíkej. Potřebuji zdraví pro hrdňu, no, netopíři už. Přestaje hrdňu pro nás a hrdňa naštěstí nějak nehoří, já tady teďko vezmu peta a pet tady půjde do města. A nakoupí elixíry. Jo, tady mám nějaké to zdraví pro hrdinu, tady můžu pořídit. A ještě manu. Pořídíme pro hrdinu i manu. No ale tak když je to takhle nějaký ten Ash prostě, tak já to vidím teďko. Počkej, já musím dát. Jo, já musím dát to ještě příkaz, aby to přinesl. Jo takhle, já jsem to zavřel a já jsem to neposlal právě nějak, aby se něco stalo, he. Takže tam pošlem peta, ne jako na patřičná místa a nakoupit, pet bude nakupovat, takže to přinese teda co by rup. No, ale musím teď. Přihrdili ke schopnostem zás, tady mu dám do tě holí. Do magma spíru, že hrdina teda zachází s tou magmou, že s tou magmou zachází, tak je v té magmě zase něco lepší teda. To je dobrý ten magma spír, no, teda jako ta magma teda, tak to je hodně v pohodě jako. Tak jako hodně v pohodě. Takže on jako ten Ash, jak je to jako ten černý bandovák, tak on jako takhle přichází na ten monitor a já to vidím jako černý flíček, to bude jako nějaký očičko. A je to jako ze záhybu toho obrazu jako udělané oko a tam jako je zastrčený jako peníze, tak vypadá.
takže na to tak koukám, no to je. Jako líbí se mi to, ale tak ono prostě, když to jako ten výjev jako začne přicházet nějakou jako šedivou, že tam děláš šedivý kuřátku, tak to je zajímavý. Ale mi to připadá jako čočka temper, ta ne temper, jako těch vodovek, že jak je ta černá čočka těch vodovek, tak jako kdyby to bylo zastřičený do toho obrazu, že se to jako vyčuhuje částečně, že je tam jako tak zasazený jako nějaký kamínek a on to může být tak jako i magnet, jo. A to přichází připíjanček a ten prostě nějaký android pufanec popcornu, prostě že tam je ta bledě modrá postavička, že to je jako ten blesk, jak muka, jak potřebuje ty blesky na ty, no prostě Shadow Walk a ty griffy, jo. A tak to nemá konce, jo. Ono to, jako, už to v pohodě, jako jak se, no to je už to dobrý prostě. Teď to přišlo jako v tuhu, no, že už je to na tý hole, jako no, tak je to prostě už tak nějak jako dovyřešený, jo. Tak a ty dva hrdiny vyzdraví. Takže hrdina je teda v pohodě. No. Já se čeká na nevěle, tak jak tady půjde na věce. A teď mám teda torčero jako nějaký zmagnetizovaný nebo nějaký jako magnetický, tak to je zajímavý. Jak se myslí, ty zase netopíři. Tak jako, jestli se nějak jako náhodně nemění tady to prostředí, tak jako co se tady určitě mění, jsou nepřátelé, protože si nepamatuju, že takhle ty nepřátelé, jak tady byli tady, takže by tady byli jako nějak předtím. Takže to je zajímavé. To je teda zajímavé, to je teda zajímavé. Eš. No tak bude fakt, že eš, jako to je jedna věc, a když to démon, tak no démon se vytváří jako různý struktury, nebo vypadá všelijak jako no démon, akorát že prostě když je to Ash. Vypadá jako že to je nějaký osatý chlápek s bratkou, nebo co je to jako silueta černá. No. To je jako přitom jak házejí bomby na Hiroshima Nagasaki, jak tam byly opískutí ty lidi jako ty jich stíny. Tak to může být asi něco jako jo. To byla to muštíčka. A tak atomovky by dělali stíny z lidí, jo, je to možný, jo, že rengen, jako takhle lidi používají doteď, jako že ten rengen to umožňuje, ta radioaktivní záření, ta radiace, že ten rengen to z toho vychází. A že u toho nezasvo to, že tak tak jde pořídit snímek kostí v člověku. A na dnešní době je tam hodně technologie už dál, ale takhle rengen, kdyby to byl jako nějaký rengen, kdybych tomu říkal, tak no je to zajímavé jako na to zavno myslet a říct si o tom něco jako je. Tak je to zajímavé tak. A teď potřebuji končit má, protože tady bude okolo za pandělákovi asi zbroj a... Jo, tady tuhle tady můžu pandělákovi okouzlit. A já chci okouzlit, já bych zahodil. No a seber to tak. A tady toho se jmenuje Fouslament. Fouslament, Fousky, jasně Fousky. Tak, teď jednou kouzla, tu přidal půjde zase Fajnemáč. Teď ti zase okouzla a tady to přidal půjde 20 Fajnemáč, jak to zajímavé. Tak to zajímá tady ta hůda. A teď Čitman už odchází, Čitman už jde pryč. Čitman někde už pryč, ne? A tady nás čeká na to, že já teďko tady v tomto komplexu půjdu. Tady nahoru, že bychom šli nahoru, tak bychom tady proskoumat ještě rád, tady už to dá nějak nepokračuje, no, tady si tomu dá nějak už nechce, ne? Tak no, a těch peněz tady jenom paráda. Takže těch peněz tady bylo teda strašně moc, tak to bylo teda hodně hustý. No a co nás tady čeká, no a teď tě nevím. Pokračujeme dál. Jdeme za... Jo, za tohle tady s tím pokladu, hustý. Tak to je ta parádička, já těch netopíru tady zase, to jsou sami nějaký, ty netopíry, utíkej, no, utíkej. Ne, já tady slimejš. Tak slimejš už je zničený, netopíry taky. Tak, co dál, ne, zane krystaly, jestli už je zane krystaly, no, to je teda úžasný, jako. Ono je to jako ještě k všemu zajímavý, že prostě
Ono, jak je to, takhle ty různý ty, jako útvary, nebo ty fraktály, ešové, různý ty bury, halcelce, jo. Život, zase takhle ty nějaký všechny různý věci, všemožný, úžasný, tak ono, jak je to zkreslené, jako tím zraním, jak vidím, tak tak je zase dobrý to, no, že to zranění už tolik nemusím brát tak v potaz, že by mě jako trvalo, protože já jsem to svoje černý zranění měl pomalu jak skvělou vatu. A teď je to prostě jemný, jo. Ono se to strašně zemnilo, no, je to prostě úžasný, příjemný, ale krásný, příjemný. Tak je to prostě zeblo, no, krásně to zeblo, krásně to zeblo. Je to úplně hebký, jo, heboučký. Všechno je teď krásně hebký, heboučký, jo, tak je to nádherný. Herbolinky, jo. A tady budu teda pokračovat, jo. Jak to zeblo, no. Je to hebký, je hebký, heboučký. Krájček a Zurit. A Zurit si myš, jo. Jak dělají to let, ne? Je on ten slimejš jako, takže on ten slimejš jako přileze a udělá ten let jako, že za sebe vyráží ty krystaly, nevím, no, tak to zajímají, to je vědět, tady to o slimejších, to je taky novinka. Já jsem si to už asi jako všiml, ale no, myslím, že to bylo spíš nějaké kouzlo na toho slimejše, to se snad nějak postala spíš, no. Ale čuhuf je tady, to bude čuhuf, jak pár. Čuhuf, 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 čuhuf. Tak jestli se mi tady daří. Ty krápníky, ne? K tomu přitlačili to paňováka. A měli šel ty příšery. Nebo je takhle prostě nějaký ty tornáda tady, ty příšery, střeje tornáda. Oni foukají, prostě foukají ty tornáda. Ledový, protože jsou ledový tornáda jako. No, tak se ledě lení, utíkej, no. Utíkej. Utíkej, káč, utíkej, hodně černý, okej. Okay. Metal Spear, jasně, Metal Spear. Ne, utíkej, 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 utíkej. Já jdu, ten nevěc zas. No. Dobrý. Jdeme tady tady pokračovat na vidění příšer, tady je to nějaký klovhuk. Klov, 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 klov. Klovhuk, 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 klov, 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 klovhuk. Je, tady už je nějaká silnější zbraň, jo. To by teda hrně potřeba už pomoci nějakou silnější zbraň. Zbraně si si vojáke. Jako silnější zbraň to. Je to pásek, tak podám tu palici. Jo. Hele, Twinferno Wand. Takže to je Twinferno, jako dvojčata, že to je jako Inferno, tak se jako nějaký dvojitý Inferno teda. Když se tak vezme. Twinferno. Tak tady to paňovák zatím nemůže používat. Ale já teda tady potřebuju tady pozbírat ty věci. Takže to se mi teda podařilo pozbírat. A jdeme tady na toho čoufa. Ty brčuhu, ty brčuhu, ty brčuhu. Nadra. Zase. Tak tam byly ještě zaťáky, co? Tak. Čuf, jdeme na jiná čufa. Takže jdeme na čufa. Tady nás ještě tady takhle po nějakých těch schodech, takže pohodička a tady bude čuf.
Mapu by to chtělo, tak nějak, mapy si si mu. Mapy si si mu na maximum. Pojezdí si si mu, no. Jako je fakt, že když se mi ty fraktály pořilo nějak jako vyřešit, tak ty fraktály byly pak celkem v pohodě, že to se mi pořilo to udělat tak, že... No a to prostě... Já nevím, co by to jako nějak měl přejít, no ale tady jednou prostě, já to dám nějak jako tak nějak. Já tady čuf. Čuf tady udělal nějaký obrovský krystal, nebo co to je, a on... Ode toho krystalu jsou jako nějaké vzorce, tak... Tak já to tady takhle se tak koukám, tak se zajímají. Je to trotatr, nebo co to je, nějaký trotatr, nebo co? A už je čuf. Čuf už je tady. Hrnu to léčím, co to je, dávám si to tady. Trokutr, jo, jako hrzač trou, trokutr. Je to jako trokutr, hrzač trou. No, tak teď jedna se dostal pěkný zásah. Tak jdeme tady teďka. Tady přísit hrňů. A jdeme tady. Na čuf, čuf je tady. Jdeme dál takové bomby, teda, no, tak jsem dělal pěkný bomby tady jako hrňů. Ono to dělá tak nějaký ty ledový cestičky nějaký jako no, tak se teda úžasný jako. T- Tak se tak gratuluju, teda čuf, je to úžasný v tomhle. Jako je to celkem problém příště, a akorát, že prostě když jako klikám kam má hrňa a jí tam o tom jde, tak to je pak prostě těžký. Tam no, je to prostě jen tak nejde jako. Já, daří se mi tady ještě přížirku. No se ta třeba postava jako smála, tak jak jsem právě bouchnul, tak ono udělal úplně jako tak prostě se úplně udělal takovou fuj. Kdy mám studím, no. A já s tou radost právě, protože on se mi jako smál, já jsem s ním teď jemu právě, protože jsem prozečil a říkal jsem, že to za ty klíč. Takže to je pane dítka. Neboj dítko, ne. Hež. Tak jako krčí schová se rukama, aby nekoukali jeho nepřátelé, že se chtějí podat. Se to mě schovává, no, tak jako kouká, prostě má obavy, protože se bojí právě. Ten Ash jako... Dobrý, tady je teda zatácu na spokladě. Tady je teda zatácu na spokladě. Takže... Co se čeká na mě? Portal to surface, tady jsou nějaké kousavé stromy. Kousavé stromy, ano, kousavé stromy. To červa a kousavé stromy, no co více si přát a měsíček úžasný. Já tady u toho mám tady za ten úkol. A vás to nepoje, no enter, ice deep. Takže tam mám jde těch jeskyn tady. Ice deep covent. A ono to teďko nějak nefungovalo to. No. Tak jdeme. Co pro nás teďka hrvě? Já musím na to čoufat, ne? No. A teď ten čiluf už nebude, no, ten čiluf. Takže v pohodě. Jak ten má hrdina takhle tu hůl fialovou, že má jako ten kámen, to je jako fialový kámen a natahu jako Abominuje blesky, no, zářit blesky, že jo, nebo jako vyzařit blesky, no, tak já říkám, že abominuje, že jo. Protože bažiny abominují, bažiny, když světelkují, tak to je taky taková hniloba, jako no.
Yeah, it's with me. Takže tady jdeme teda David. No. Jakože ten až prostě přišel nějakou černou hlavu, no, tak to je tady jako úplně úžasné. Já se jako tady snažím přijít na to, co z toho nějak novýho získám, jako. To mě tady jako docela zajímalo. A jo, ono už to něco bude, no, asi jako. Mně to přijde prostě jak nějaký guardian, jak nějaký jako takový strážce toho skillu prostě. Já bych už chtěl úplně zase nějaký nový rozměr, nový Matrix prostě, jo. A ono to prostě to získá takhle. Já mu říkám o Lesovi, který tomuhle tomu osatý právě, protože mi to připomíná jak ty Lesovici z toho Hasinga, no, tak já mu říkám Lesovi. A oni jak jsou to ty demoni přes tu stěnu, že nejsou přímo přede mnou, tak jim říkám Mandarin, jo. Mandarin, to je z té písničky jedný hodnitě rokový kapely. Podivuhný mandarin, přijde, budeš ostavovat klín, a to je takhle v té písnice jako. A to je prostě jako hodnice, no. Takže teď mám zvykon hotový a musím se tady z toho tady takhle dostat pryč. Takže to bude v pohodě. Direkt tady ten ujdi na Viagře, tady jo. Ten ujdi na Viagře, tak je v pohodě, ve staré a ujdi na Viagře, tak je v klidu. Mám se tak prachu na Viagru, tak padá. Takže tady můžu získat nějaký oboječek, ano, tady je teďka, tady jsou krásné rukavice, no. Co víc si přát, tak tady vezmu tady tu ano, tady ano. Co, Leso, jo, a tady jsou příšery, ano. Tady jsou teda příšery. Jako když je to prostě nějaká černá, tak to má vyzařovat černou, jako, ale no, když to takhle, jsem to vyřešil teďko, tak to vypadá jako sušenka, jako bochník sušenky, prostě ne jako bochník, jako, ale no jako sušenka, jako prostě kek, že to je jako takový jako ten blob, nebo jako pralinka, no len tylko taková napůl, jako že to je jako pralinka a tam jsou jako krystaly cukru, no, ona by to mohla být cukru, že by to byla nějaká samá pralinka, ale to je jako udělané, že to je jako pralinka, že to jsou krystaly cukru, teda. Jako, těžko říct, jako, co s tím, pralinka, mikročípeček, no, mikročípeček, no. Kdo tady skysimu, ale jak to jako, to je cukr, no, tak ono by to mohlo být i žele, no, asi, jako. Keks. Tak, co se čeká, no, nevíme. Kdo tady? Hele, Mirka útočí, Mirka Slasher. Takže já teď potřebuji za hvězdičko. Jak to mám za hvězdičko? Já se s mladcím opět nevyznám jak. Jo, tady takhle to nejde už. Jo, tady to jde projít takhle nějak dá, jo. Tady tak. Aby to bylo takhle to hezky vidět, tak vám to ukážu, že tady je cesta. Tam půjdem, tam bude cesta, tak tam půjdem. Cesta, jako žádná cesta, to jsou dosti kameny, tady jo. Keks, ano, tak. Že by přišel keks na tamte, nebo jako takhle rozvalovat kameny, to taky není nic jednoduchýho. Vlastně to člověk řekne, tak možná jako, že by jako hrál brnu do kamenu, že by je rozvalil, no, ale že se možná tak zláme ten jechty lidi, ten asi tak musel ho říct. A kdyby to byly kameny jako, že by to byla nějaká dekorace z modulitu, ne z modulitu, jako. A ne tak z modulitu, jako spíš. Třeba z nějakou pojistrénu, no, tak to bys to rozvalovala samo, no, to by bylo dobré, jako natočit na video, třeba. Takové nějaký divadelní rekvizity, že by si někdo vyráběl a rozvaloval kamery. To by měl hezký video, tak já to mám tady takhle vtrčej tu dál, nějak mě tady musím mu zajímat, ale jako pojistrén, to teda prostě na tom uvidím, teda pojistrén, no, jo. Mně se líbí karton, no, já jsem chtěl
ty holci na to prostě s tou udělat jenom karton. No, tak jak se, no, co, no, tak to je dobrý, to už jsou hlas, no, jako, průsvětný hlásek. A co je hlas, no, zrovna takový, jako, vypadá nějaký závojíček, jako, ten hlas v závoji, jo, jako, je to Igrit, nějaký, jako Igrit to hlas, ale Facebeast je tady, Facebeast, jasně, Facebeast. Takže tady teda Facebeast. Tak to je to hezky, jako, viděli kůžně a vyjagre, tak se mu líbila Facebeast teďko, tak. On bude tím portálem, no, tak. Tak dobrý, tak nevím, ne. Když si příšej. A jim ty koupej portál, no, už nevím, ten portál je, on je tam, jo, no, tam můžu ještě jít, ne. A já tam teďko nepůjdu, protože mě ty Facebeasty nezajímají. Facebeast portály. Pražilo to za Facebeast, jo, že to bylo jako to Facebeast. Ještě Facebeast, no, tak to je nápad. Ještě Facebeast, tady se prochází portál do dimenze, jo, tak. Ale to je znát dimenze, kde je všechno prostě nějaký úplně tekutý, jo. A pudinkový, no, pudink, no. To byl nějaká... Pudink Facebeast, no, to byl nějaký Facebeast faceless Sonic pudinkový, jo. Tak to je zajímavý. No, nic mi tady nepřátelé, tady bude ta příšera prať. Nějaký ten rok, to jak si komunuje, teď nevím, tam je to. Já bych si na to rád teda vzpomněl, já si nespomněl ten název, že to je ta příšera, to jsem si vzpomněl, ale jako, když si tak vidět, jak se bude ta příšera, no, to je. Tady jsou teda gobliny. Dobrý slimej svět, no, to je jako, to je. To je teda jako dobrý slimej svět. Faceless Sonic, no, jasně, Faceless Sonic, no. Ale tak bude dobrý, že to přichází jako v ty portály, no, to je, tak to je jako zajímavý. Hlina tady získal Pangr. Když on tady nemůže víc zít, no, tak tady ten chlápek taky už neví jak hry. Jak je tady ten, co jako představuje, že mluví hrně. Já nevím, jak mu nepotřebuje, no, ale jo, potřebuje, no, tak. Ono to baví. Pásek je tady teďko trošku play už, to, no. Teda, pásek, teda, že Pet už tam má plno filmitáře, taky budu muset poslat do města, už má filmitáře plno věcí, pošlo do města, budu pokračovat dál ten zas. Jak se Pet vrátí letí. Pet, kdyby byl Sonic Pet, tak to je taky druhá možnost, ale ta Facebeast to nebyla špatná, ale líbí se mi, jak to dělá jako ten portálek, jako jo. Jako hezký ten portálek, to jo. A ono to přišlo jako v ty čísla teď, jak se příště dostali tu damage, ten portálek, tak to je úžasný. Takže to se mi teda moc líbí, to se mi teda moc líbí. Shots Wallet, kanadský meč. Kanadský meč. Já jsem to nějak hezky chci odpálit teda, tak to nechci tak jasno, to se mi hrozně líbí. No, jdeme teda věc. Keksiky. Ty krystaly, tady jak jsou tady tak nějaký zelený sami. Je, duči dáj, Lucky Dáj jsem získal, hele. Lucky Dáj, a to je ta mince, to je ta Lucky Dáj. Ne, to je kostička, Lucky Dáj, to je kostička. Že to je navíc Magic Find, tak. Takže hrdina o 1% lépe nachází magické věci, tak díky tady této kostičce, tak to je hezké, tak. Díky bohu, že hrdina získal takovou úžasnou věc. To je dobře. A jak se mne tady ten nepřítel teďko, nevím jak, jako. Že to je nepřítel. King Pok, no, King Pok, právě King Pok, tak jsem si vzpomněl, pane. King Pok, no, to je. A ten by měl být tady. Ne, ještě bude ještě chvilku trvat, když tam hrdina dojde ke Kingovi Pogovi, to ne? To je King Pog, teda ten druhý žijí na ty trpaslíky, aby kopali právě. Že mají se prokopávat dál a dál, to ne? Jde už je další číslo, zase už jde, jak ne? Tak. Tak to je pojde tady to s tím zdravím teda, no, tak to je parádička, jako.
No. Nepřátelé explodují za druhým. Ty teda úplně brutálně umírají, nepřátelé jako. Nepřátelé teda brutálně umírají, no. Oni umírají za druhým. A my jsou modří, tak tak my jsou takhle modří, to je jak nějaký ty šmolové, no, ale tak možná jako trošku zmutovaný šmolové třeba, nebo... Šmolové to připomíná, ale takhle zlí šmolové nejsou, no, tady to jsou zlí gobliny právě. Takže jestli šmolové vycházejí jako z nějakých goblinů, tak je to taky možnost, no. Nic plangera, takže tady nemůžu pokračovat, no, hrně potřebuje plangera, takže musím najít... Někoho, tady jako, jo tady je goblin promoter, tady jsi to viděl vždycky ten plunger, ne? Ne, tady jsi hrdina vždycky ještě ten plunger tu páčku. Je ta páčka, která patří k té berince jako k té rozbušce a tam jdu dráty do těch dynamitů z té berinky a jak s tou páčkou právě zajede do té berinky, tak ono to udělá explozi, jo, protože ten drát jak vede k těm dynamitům, tak ten dynamit to odpálí. A to udělá muuuu. Takže Goblin Foreman, tady je pokračování, tady ano. Goblin Foreman se bude mít tu páčku teda, tak to bude v poje. Já se si já teda moc na kouzla, tak je to paráda. Magmadin, jo, to je určitě Magmadin, teda Magmadin, zajímavý. Dobrý novec. Je. A já teda potřebuji tady odpálit tady tu nálož. Jak jsem mi tady přešel, tak já se tam budu vrátit. A jdu tam zase na spátek. Je tady Goblin Foreman, tady ještě jeden Goblin Foreman teda, no tak paráda, tady je další plangry, jo. Ale ty plangry děláte, jo. Takže mám ty páčky jde, no. No hrňa, že jo, tak teď hrňa ten uvidí, teda uvidí na vekře, ne, nemu hrňa neuvidí na vekře, ten chlápek. Tak je teda za mě hrňa, ten uvidí na vekře, jo. Jo, já teď to už nemůžu dát výzkum Petovi, ho musím poslat do města, takže Pet půjde do města. Tak já tady dám takhle. Takhle Petovi velkou to má přinést, co mám přinést, já mu dám věci, které nepotřebuji, on mi za to přinese, co potřebuji, tak to je úžasný, právě s tím Petem takhle to vchrování, no to je, to je něco. Jo, a třeba mi se už odnes, no. Takže se mám vrátit za 2 minuty, tak já se zatím podívám, co bych tady hrdinu vylepšil za skry, já bych tady mohl nějak vylepšovat, já bych to mohl nějak vylepšit tady zas. Ten hrdinu rozměr, no. A tyho skry a dovednosti, a proti čemu zase vyzbrojím se pak taky podívám. A tady. Firebrand, jo. Jo, plus 75 farma, že bude silnější. Jo, a to je when you hit a burning enemy, you do an additional burst of fire damage, takže když hoří, tak ono zasahuje o 75 damage více, teda. Toho nepřítele, tak to dám. To se mi líbí, no. A tady Icebrand, že když zasahuje zmraženého nepřítele, tak mu způsobuje Ice Damage a tady Lightning Brand, no ještě to je, že způsobuje navíc tu damage elektrickou, no. Akorát, že já ty nepřátelé nemám jak zelektrizovat a zmražovat, takže je můžu jenom zapalovat. Zapalovat hrně můžu jenom. A tak to asi taky stačí, jo, to je taky dobrý víc než dost, ale prostě hrdina nemá ta druhá kouzla nějaká nebo elektrická, takže je nemůže způsobit to zapálení nebo teda zakřizování nebo zmrznutí, ale zapálení ono. Co to ještě na... Jo, Vanthos, no, Vanthos. A
Tak já teda k tomu Firebrandu teda, k tomu ohničku teda, že to ten nepřátel zapaluje, tak to bude teda v pohodě. Takže to bude hodně v pohodě a to se vrátím, až to bude pět, no to je za chvilku, to za to už. Takže pět se teda s tím vrátil. Tady to mám pryč. Tady má nějaký lepší armor. Tak teď si bytečnosti dám teda pryč. Já tady mám hrát nějakou lepší přebu. No ale není lepší, no tak... Tak teď tu kostičku. Teď nechám. A tady potřebuju... Teď konci tady na toho King Poga. Mám tady... Jo, ty plangry musím být vyřešit. To s těma plangrem musím vyřešit ještě. Co s těma páčkama to. Takže půjde na věc. Tady ten detonátor, tak jsem to odpálil. Takže se mi teda zatím daří, tak poličke. Tak a tady je teda s pokladem. A tady hrňa získala nějaká Mysterious Shoulder, za nějaká ramena. Jo, hej, Karl's Mantle, Miku Short Armor. Who is brave enough to take up the mantle of God? Takže to bylo cíku vypadá hrně. Takže poradžec. No ty boty má teda strašný, jo, ale tak ty tak jenom takhle vypadá, jo. To se k tomu prostě nehodí, k tomu, jak to má hrně teďko, no. Tak chrání ho, tak dobrý, jo. No, ale se jde zase jako trošku. Tak jdeme na Kinga Poga, King Pog tady bude, tady bude tady King Pog, tak jdeme na Kinga Poga, jdeme na King Pog tady bude, jdeme na King Pog tady bude. Jo, detonátor je tady, já jsem zase spal. Teď se pokračuje do ještě, tady získáme těch věcí nějakých tady těch úžasných. Tady je teda Bondrnsku, to teda pan dělá vždycky na kolebečku. Jdeme pokračujem, to je to všechno tady, já tady to tak nějak víc už jako poskovat nemůžu, nebo co. Já ten Krista bude zapálit. Já to bude nějaký soud vybušňu. A tady dále tak nějak nic získávat už nejde, no. Tak to je teda zajímavé, no. Tak, jdeme. Big Heart Potion, nějaké zdraví tady získal, nějaké? A tady má být teda King Pog. Měl by tady být King Pog už, no tak nějak. Z
zelené krystaly jako vždycky, ty jsou úplně nejlepší, zelené krystaly, to musí říká vizualizace, zelené krystaly, jistě. Zelené krystaly, trhnu, tak to je vizualizace, která jak má být zelených krystalů. A vlází na mě tě, jaký tady ten goblin v chore má. Jo, tady jsem nezískal ten planger, takže pohoda. A co tady? Co tady? Já tady potřebuji teď objevit zase nějakou bedinku, která vede k damitu přes kabel, jo, to je tady. Tady je teda King Fog. Utíkej hero, utíkej, on tě přijde, ok. Tak jdeme tady na Emšanta. Tak já tady jdu smažit kouzlíčka. Nevědět. Lidě má teda strašně moc many, ale co zdraví, s tím zdravím je na tom tak trošku bídně. Teď hrňa odletla, až bůhový kámoš, někam do Ameriky. Jak na něj tady King Pox seká, tak hrňa lítá všude, tě. A tak on byl ten King Pox správně neměl schodit. Jako... Přes okra by ho neměl hodit hrně, no, a tady to tak prostě je, no. Tak, a je po King Pogovi teda. King Pox je zničen, King Pox je zničen, King Pox je zničen. Je zase nějaký ten tady nějaký nevšítel. Tak. Jo, on se tam otevřel nějaký portál úžasný. Tak paráda. Tady jsou teda ještě nějací ti nepřátelé. No jo. Jdeme tady sundávat. Tak, tady jdeme. Zpokračovat dál. Jo, tady je ta... Tohle spokojené. Tady jde na věc, zemlovit. Já to rozšlápl, když jsou právě tu. Tak jako kdyby teče na hlavu udělal jako tu... kdyby teče na hlavu udělal jako takhle loužičku krve, tak tu byl zajímavý teda asi. To by asi byl zajímavý. A jdu dál. Nic. Jo, a hrňa by mohl používat už tu hůl teda, jasně, hrňa už může používat tu hůl tady tu, no, tak paráda. Takže skvělý, hrňa teď používá hůl, no, tak to je skvělý, hůl. Jo, to je, počkat, jo, takhle. Kritiko hitchant. Plus 4% kritiko hitchant. Plus 8% attack speed. Tak já tady mám hrňovi dohle, že teda rychleji útočí. Že to je obratnější a rychlejší při tom kouzlení a při používání těch skillů. No, že jako rychleji bude, no. Je rychleji vyřeší tu příšeru, právě že rozseká rychle. Tak, tady má hrně nějaké ty elixíny. Jo, to je tady tahu, takhle se vypadá tahu, no. Fouslament právě, to je takhle z tahu. Slepko, no, nějakou jakousi. A já se podívám, jestli bych tady pro paňováka neměl nějaké lepší boty. No, jasně, jo. No. Oje, botičky tady zatím pro paňováka lepší nemám, teda. Takže hrdina se jmenuje Crystal Amorek a Pet Domino Blisk. Dáme tady hrdinovi trošku lepšího elixíru. A tady nás tady čekají bedínky, inční bedínek a bomba tady bouchne, no tak Domino Blisk dostal bombu do zadku teda, až odlítl. A nás do čumákem do skály, ale jinak je v pohodě, to se mu nestalo, nějak nic závažného. Zdravím vás stejně už zase v pořádku. No. Teď se černé hlavy tak nějak trápí, ono má okolo sobě nějaké bílé obrysy.
Co je teďka ten Ivánoční zvoneček jako dělá hlava řečená? Zvoneček na Vánoce teda? Zazvoní pohánský zvonec a pohánský konec teda? A jdeme tady za hvězdičkou. Za hvězdičkou, za pichlou hvězdičkou, za pichlou hvězdičkou. Tak jdeme. Tady musí paní dělák se jít dolů, ano. Tady je pěkná džuzna tady. Tak to je ta zajímavá díra. Tady jsem tu otevřel bránu. A tady bude Grand Regent Eldrien. Tady bude Grand Regent Eldrien. Tady to potřebuje hrdina teda. Na rukavici potřebuje hrdina Dexterity 33 a Vitality 40, no. Takže Dexterity 33. A Vitality 40, no. Tak to je zatím ještě tam nedohlednu. Tenhle se teda můj panďák Crystal Amorik a Pets Domino Oblisk. No. Tady teda jakýsi nějaký ten Wisp, to je ta bludička teda nějaká, to ona vylétla z urny. Bludička ty. Takže dobrý, no. Bludička letem a nederem nějaký je Brut, Nederlandbrut. Takže to je tady nějaký takový jakýsi Nederlandbrut. Takže pohoda. Je, tak to potřebuji utíkat, no, tak to ještě, že to já přežil teda. Teď to je umpír nějaký, umpír ten, no, tak bude umpír tady ten Nederlandbrut, tak už si pojem po Nederlandbrutu, víte. Takže pojedička. No, je zbyl nějaký věci zase. Jo, tady, měl tady trošit ty chapala, nějaké má jako ty chapala jak všude, nebo co to je, no, tak to je teda zajímavý. To je teda zajímavá příšerka. Tak ono to hrdně bouchne a nic se to tak netrefil, nebo co to bylo, no, tak to je to taky úžasný. Je tady ten Netherrealm Nemesis, ano, tady ten Netherrealm Nemesis, teda, no, tak paráda. Takže Netherrealm Nemesis, příšerka, Netherrealm Nemesis. No, teda hrachu teda pěkno, tam ty pukliny teda ještě ohrly v tý díře teda, no. Tak já nad tím teda tak nějak jako úplně jasno. Super, divím teda, co to je za nějaký teplotí změny a výkyvy nějakých teplot, no, tak, tak to se stává, tak. A ne, to je nic jiný, přátelé, ne, to je nic jiný, přátelé, hrdina týku postupu nálo, no, pane. Nudná, hrdina postupu nálo, nudná. Nebude. Já tady potřebuji teďka hrdinovi nastavit tady jádelník lepší, tady to je prezbytečné věci, jaké tady. Já nechci, aby hrdina se schazoval věci, tak mu ty věci teďko ještě s těma statama, co mu přijali do statu ty věci, tak si mu budu ještě nechat. Ty mu budu teda ještě nechávat zatím. A čest, truhla s pokladem, truhla plná pokladu. Tak to je nádherný teda, tak to je nádherný. Nádherný, fakt nádherný. Nedrlem Nemesis, pěkná příšera, Nedrlem Nemesis, takže pohodička, no. No. Tak, no tady nic si příšery, teda zase nějaké další, nebo tady ne. Tady teda příště do sitosti, teda já nad tím úplně žasnu, no to je teda úžasné jako. Příšerky jedny teda. Tak jdeme na věc. No, tady zase nejdem na Nemesis. Nejdem na Nemesis. Ještě, že si hrně tady ty příšery tak se nedává, no. Je, ještě ten nespad přes okraj, no a teď už tam chtěl vyklouznout, ale nespad přes okraj, akorát, že tam už pomoc to vypadalo, že by tam spadlo, ale nespadlo tam, no teda tak nějak, takže pojíčka.
Takže pojďme na nejvyšší stupeň. Já tady Mimik teda, ano Mimik, no tak Mimik je úžasný, no. Mimik, a dělá už nějaký trošku v potlaku z Viagry. A jdeme tady dát k Pitovi zbytečnosti, no to už má zbytečnosti víc než dost, ale musím někomu poslat do města, aby to odneslo a on se s tím vrátí, že jo, tak. Takže to bude zase chvilku trvat. Tady to je zajímavé, tady to je nějaký, jo, to jsou takhle nějaký ty puchy, nebo co je zarostné, nějaký ty, tady to je ty slidský fialy, nějaký porosty, tady tohle, toho podzemí a oni jsou takhle fialové a dělají tady takhle, mají ten zelený střed, jakože to jsou nějaké ty květy. A tady tyhle ty rostlinky teda... Jasně jo, ty by teda stály za řeč, no, jako. Tak fajn. A oni jako... Víte, jak je ten slizký sliz, jakože tak je jako ten slizký sliz, že to je... na hraně, jak se s tím hrou dělí s tím slizem, to přijde, že to tak jako voní, jo, jako. A farma. Parma, jo to je štít Parma, jasně. Tak já se jdu podívat, kam bych tady hrdinovi takhle přijel zase do těch skrů tady. Takže tady jsem ten hrdinovi tady přijel. Do Parma. Ano, Peť už tady brzo bude, jistě. Peť už tady bude každou chvíli. A on trvá ještě tak dlouho, tak. Já tady mezi tím... Půjdu to ještě na jisí příšery, teď tady hrdina sám teda proti příšerám. No. Takže nemá teď Peťa teda tak jak. Domino Obelisk se musí jeře vrátit a tady zničím tady tady nějaký pravice, no. Jste zdál, tady to pokračuje dál, teda, tak pane. A tady půjdu tady na toho Grand Regent Aldrina už pomalu, no, tak nevím, takže ho jdem zničit, Grand Regent Aldrina, Peť se teda už vrátil, takže to je hodně v pohodě. Jak se to nemůže sebrat, jo, on má zase inventář hrně, no. Tak dáme ty zbytečnosti tady k Petovi. Peti. Teď to tady nagráme. Tak, teď Maria teda. A ty boty bych chtěl nějaký lepší prohlídnout, že Maria teďko lepší, jo. Jsem tam přehodil, tak to má dělat lepší tu výzbra. Jo, tady ty rukavice, ta ty připadají to hodně fungovalo, jako. Jo, takže tady to hrně se já můžu používat. A tady ty rukavice, jo. No, to nevím, jako to já vyřeším. Tak, kohoty tady má hrně, jo, lepší zbroj tady nám hrně, jako armor teda, no, tak. Teď to má teda hrně hodně lepší. Tak, jo. Od levu 20 kohazy, které přehrně mi tolik zdraví, jo. 206, tak to je. To pak bude moc nosit. To pak teda bude moc nosit. Tady ten pás, který dám pryč, tady má hrdina nějaké tady ty za ty věci a můžu tady hrdinovi tady dát armor trinket, 4 toho damage. Tak to dám tady hrdinovi. Do ramen. A tak tady máme
už se tady proběhnu k tomu Grand Regencu Adrenovi. Ale to je Nemesis, jdeme na ní. Nemesis, Nemesis. On se jmenuje Erecton. Tak to je ten název příšer, Erecton. Dobrý Erecton. To byl dřív Anything Erectus, to je. Erectus jako. Jestli to byl Anything, který jsem docela rád, no, to byl dobrý jako Erectus. To byl žlutý právě stočenou postavičku, ten jsem zbožňoval, ale tak v dnešní době mám místo takový Erectus, to je teda Big Shock. A jako Big Shock, já nevím, proč mám jako plechovku Big Shock, jako nějakou poškrabanou plechovku, ze které je seškrabaná ta barva, nebo co to je. A že mě to spíš odrazuje, já bych si chtěl Big Shock, ale chtěl bych si ho dát a měl bych rád, bych si ho jako vypnul prostě nějak normálně, ale když mám takovou plechovku, tak to bych tam chtěl tu plechovku z toho Erectus, to je jo, Erectus, ne? Erectus. Erectus, no. Ten puchýř se pěkně praskl teda, tak teda to koukám, to je dobrý jako. No tím teda jasno, jasno nad tím teda. Hej, svět je malý. Hrdělení si příště do pohody teda, takže pohodička. A tady teda Grand Regent Adrian. Jdeme tady pozbírat tady nějaké ty věci ještě. Tak, panda tady nic nepřátelé. Tady jdem sundu tady ty nepřátelé teda, takže pana. Tak, tak, urna jedna, nepřítel se sundá hezky. A bomba. Bomba, bambuča. Bomby, bomby, bambuča. Bambuča. Ale ty kořeny tady zase nějaký, no, takhle ty felikicky tam připadají fuhon, no, tak jsou to luxusní. A jdeme tady na něco felikicky, tady musím řešit tady. Kdy Grand Regent Adrian. To je proto Grand Regent Adrian, tak tady ty fali prostě asi taky připadají trochu fu a už má to fali chapadu, no to. Tak to jsem dal zdavit tu hry, to. A tady je Grand Regent Adrian, takže on má magickou moc díky těm porostu, no to je Grand Regent Adrian tady ten, tak je dobrý. Já budu teda to nejrychleji se smažit. Jo, si to není hrdina, dobrý. Už mám čutku zdaví do Grand Regent Adrian. To brzo. Přijeme zbytek zdraví. Tak ten takhle půjde ten Grand Regent Adrian, ten no, to je level 20. A to hrdina nemá snad, no. Mám hrdinu na 17. Už mám půlku zdaví tady, ale. Takže je to teda pranič. Je. Jak se dělá zase ty krátery nějaký hořící, já se koukám, to je dobrý, jo, to je nějaký hořící krátery, jak dělají ty příšery a oni jako jsou uzářeny ty krátery. Fialově i modře, jo, a červeně, no, tady získali na té nějakou čapku a to je Primermaga, on to může používat. On tady to může používat, to je Primermaga. Tak, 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 tak. Takže potřebuje fokus 50 a vitality 31. Fokus 50 a vitality 31, no tak to nějak půjde, ale no, 27 to potřebuje, to je za 6 levelů, to bude moc používat, tak. Já děkuji, dělám jak to. Já děkuji, tak aspoň nezakrý, no, tak trénink aspoň se jak probere k životu. No, a teď jdu podat ty věci, pět. Svou věc mu teda odešel, já se jdu podívat ještě do tomy po nějakých věcech. Ale to je nějaká ta příšera, to je.
Co to je z něj stalo, Garino v 9? A Garino tady zase získal nějaké věci. Hezky povídá, no, přišel. Tak to je to hezké. No, ne, hlíňa, že jo, travička, skály, strubeček. Ty jsem měl jako hůl. Tam nebyla žádná nějaká zlatá věc, to je jedno, co jsem tam nějak vzal, teda, tak to je fakt jedno, teda. A. Jo, tady jen můžu úplně to naučit. Ten training se nauč, to je od 36 a tady to je Len Hasav od 36, no. Spel, že umí sát život tím kouzlem a že si doplňová nic si zdraví, jo. A s tím mám kouzlo Spel Hasav. Pro Petra, to můžu naučit, to je kouzlíčko, že se bude sám léčit, jo. Tak to mám tady to naučit, takhle. Farbu to můžu naučit lepší. Jo, on může umět víc z těch farbů, jo, tak to jsem nevěděl. To, a tady to, že Silent, že ruší těm příšerám těch jejich buff, jo. Nebo co dělá Silent, jo. Jo, že nemůžou používat skill, jo, že ten Silent, co znamená, že nemůžou používat skill, jo, ty příšery, ne. Tady cheat mantra. Tady u něj můžu kouzlit tady ta ramena, teda, tak já okouzlím. Jo, přijde ten mladý kompus 21 zdraví navíc. To je ten nápis tou vlahou je světle zelenou barvou 20 plus 21 health. Takže to je ono. A hrdina tady. Já chci, aby už používat tady tu přelbu, to bude hustý tady s tou přelbou. To bude hodně hustý, jo, to tak, co tady tady, co tady, Firebrand, no. Co tady můžu přežít, když se zapálí, tak ty nepřátelé, pan Jack. Tak snadno rozseká to víc, že když hoře, tak dostávají vodě větší jamač, no. Tak to dám teda k tomu. Takže v pohodě. A co tady teď? Teď. Tady tomu tam dám teda ten s tím zdravím. No. A tady teďko. No. Budu udělat to, že. No, tak půjdu další aktu už, no. Tady nás čeká ty další akt, takže půjdeme jít. A tady jdeme do naší akce, to jdeme do Zerifeše. Tak pane, ale to, tady to zavrát, tady můžu nechat, je teda asi jenom teďko dědek ujít nějak jak jde. Ale jo, tak tady to není špatný výkon. Tady to je to město Zerifeš, no to je. A to je jako hrdina, ten v té kápi teda, že takhle to je hrdina někomu přišel, no, tak to je teda zajímavé, jako. Tak, tady je první úkol. A
tady... Jo, to je další úkol, no. Tak další úkol, tak paráda. Takže půjde jazz. No, no lidi. Takhle zatím vypadá hrně na ten, no. No, takhle ten, tak paráda, jako no, zajímavý. Jo, z těch máte ten, tu čapku ještě z těch zemních plání, z těch předchozí části, z toho prvního aktu. A, jak má ty sněhu a takhle co, no. Tak tady to části hry, tady už hrdina, tady prostě v tom druhém aktu, tady tak hrdina už bude nosit o, věci, které se hodí více do tepla, no, takhle do horka pouště, jo, protože tady ten druhý akt, ten se odehrá v poušti. A tady potřebuji, je tady nějaká hůl zase, jo, fouslamen, co tady už má hrdina. Tak hrdina má tu lepší. A tady se to nemůže nic používat. No to je dobrý. Taky lidi, tady mám teda svůj postavu Krystal Amorek. A pět se jmenuje teda Domino Obelisk. A co se čeká nemene, tak to tak. Že já tady tenhle ten akt budu teda procházet v příštím videu. V příštím videu teda budu procházet tady ten akt teda. Tak já se na něj teda budu těšit, aby se také těšili na další video. A bude to teda sranda, no, takže teda Torchaj 2 mi teda lidi hodně baví, doufám, že vás, taky, že vás to taky baví. Takže dávejte lidi komentáře, lajky, odběry teda lidi. Dávejte teda lidi komentáře, lajky, odběry, mě naš děrm. To bude teda jedině dobré, to udělí zra, to bude paráda. Dávejte mi tady lidi komentáře, lajky, odběry, no prostě. Ohodnete moje video teda, lidi. A bude to v pohodě, no. Bude to teda hodně v pohodě. Já se právě na nějakou tu odezvu od vás teda těším. Takže lidi, doufám, že to bude v pohodě. Tak teďka mám 109 odběratelů, no, tak jich potřebuji 110 aspoň už, nebo 111, nebo 112, no prostě potřebuji, aby nějaký lidi přibyli. A těším se teda na další odběratelé lidi. Takže to bude teda lidi hodně v pohodě. Na další odběratelé se teda těším. A tak už mám aspoň přestovku odběratelů. To jsem pojádá, že těch odběratelů mám už zase něco víc, no. Takže v pohodě. No, paráda. Domino Obelisk teďka sedí na zadku. Pandíčka jedna. A Krystal Amorek je v pohodě. Takže pohodíčka nejvyššího stupně teda. Domino Obelisk. To je tady můj pec, Domino Obelisk, tady panďáka. Ta panda se jmenuje Domino Obelisk. No a tak je to hodně v pohodě už, no, je to tady hodně v pohodě. Jako je to paráda teda. Je to teda paráda a je to teda skvělý. A já mám teda rád radost z mého kanálu YouTube, že mi dělá radost, můj kanál YouTube. Že mám dle svých představ, mám radost. Že mám teda tam skvělá videa, tak z toho mám radost. Že se lidé věnují mojí tvorbě, tak z toho mám radost. A tak jako nějaká ta zhlednutí tam mám, no a potřebuji už víc, no. Potřebuji, aby mi nabíhal zhlednutí ta lidi. A tak to bych chtěl, no, zhlednutí. Tak nějak. Já vím, že moje tvorba stojí za to, no. Mě moje tvorba strašně baví, no. Moje tvorba mě strašně baví. A budu vymýšlet nějaký triky za další, zase nějaký další triky budu skládat, zase nějaký další.
věci budu skládat tak jak. Zase budu tvořit nějaké další části mého díla, tak? Takže nějaký triky se zase těším. Takže to bude v pohodě. Jo, to bude v pohodě, to bude dobrý, že nějaký další věci si teda zase těším a to. Tak to bude hodně dobrý, jo. No. A je to tady, promiňte. Takže paradíčka. Jako když budu skládat ty tracky, tak budu skládat breakor. Tak to budu skládat jako breakor, no ty svoje tracky to budu skládat breakor ty. Protože já skládám breakor. A nebo nějaký jiný z toho hudby třeba. Ale tak jako breakor připadá hodně flow, no. No, tak to bude pár. Tak to bude padat. Jak se rozsvítila ta světelka tady takhle, jste husté. Ty lampy se tady rozsvítily. Tak tady kouzery fešiš tma a oni se rozsvítili ta světelka právě, tak to se mi tady hodně líbilo. Tak to se mi pohledat oči pěknou věc. Takže pane, no. Tak jako lidi, zase jako budu natáčet takhle si nějaký ty jídla pro vás, jakým třeba nějaký jídla tak. To pro vás budu moc asi natočit. No to asi jako no, jak tak nějak jako nějaká ta jídla. Nejspíše, tak to bude hodně v poji. Tak s tím nějakým tím natáčením, tak se na to těším teda celkem dost. Že to bude v poji teda. No a teďko na YouTube budu poslouchat nějakou hudbu a tak. Nějakou muziku a takové nějaké věci. Hudbu budu poslouchat nějakou, no. Ale tak já koukám všude možně vždycky, no, jako. Na YouTube. A jo, bude to pane, no. Ale tak jsem si poradil už spoustu věcí lidí, takže se to dávajte lidi komentáře, jaké odběry. Mě baví právě koukat na všechno možné na YouTube. Takže mi to baví. Jo a v poslední době skládám hodně ty skladby, že jsou jako veselý, že jsou jako highlight. Já tu budu muset složit track právě highlight. To bych jako chtěl složit track highlight. Bude si ten track jmenovat Highlight. No teda tak skládám, že to je všechno však nějak jako veselý. Prostě milý, přátelský a tak, no tak takovým rázem teďko mladím ty své tracky. Je to veselý, milý, přátelský. Světelný prostě, pozitivní. Takže to se snažím právě tak skládat. Takže takovým směrem se právě v poslední době ubírá to moje tvoření, no. Že prostě třeba jsem skládal jako nějaký tracky. Který jsou jako ten Smart Starter track, jsou takový jako hodně veselý, pozitivní, přátelský a milý a hodný, jo, jako. No, tak jsem skládal třeba track Smart Starter, takový track. Pak ještě nějaký další tracky. Jsem takovýmhle tím rázem toho sluníčka skládal, že se to takovým rázem ubírá toho sluníčka. Těch přátelských, milých přátelských pocitů a tak. A to jsou takový moje paladin tracky, no, takový jako paladin tracky. Takže mě baví takhle tím způsobem jako tvořit, jen na ten způsob. To mě jako baví hodně, no.
To mi teda určitě mají hodně, takže je to teda hodně v pohodě. Zajímavé by asi bylo, kdyby tady byl jako pet žába třeba, že by to byla žába jako pet. A nebo by bylo dobré, kdyby tady byly včely jako pet. Že by to byly včely jako pet, no třeba i nějaký brouk by tady mohl být jako pet. Že třeba kdyby tady měl pendulák jako peta roj včel, tak by to bylo asi hodně dobrý, tak jako. A to by se mi asi líbilo jako. Takže to by byla parádička. A to by mi asi udělal radost, no, to je jako nejspíš jako, tak to by bylo dobrý, jo. To by bylo asi hodně dobrý jako. Nejspíš. Takže to bude banana, Jako já jsem natáčel všechno možný takhle za svůj život, co jsem takhle tom takhle kanál YouTube, tak jsem to už natočil hromady. A mám z toho radost, no. A prostě já se k tomu jako tak jako posadím tak, že třeba ta něčí tvorba i toho někoho jiného pro mě jako, jak jsem takhle na YouTube, je to pro mě taková jako výzva nebo takový jako skatepark určitě svým způsobem pro tu mysl, že rád přijdu něco nového, rád se něco nového naučím, rád něco nového vymyslím. Takže tak nějak se na to vždycky těším, na nějaká ta videa i toho někoho jiného teda, že se třeba dozvím, co potřebuju. Až mě to baví, no, koukat se třeba na videa na YouTube. Takže to je těžká pora, no. Takhle jako s tím YouTube teda. Tak je to parádička, je to vynikající, Jo, už jste udělal světlo, ha, tak to vypadá, no. A teď ty lampičky tady už zhasnou. Lampičky tady už zhasnou. Pohodový stav. Lampičky zasly. Kdybych dal tady petové rybu, tak se promění v nějaké zvířátko, jo. Takže se teda těším zase na nějaké další pokračování a možnosti. Takže to bude teda skvělý, že zase přijdu nějaký nový systémy. Že zase objevím nějaké nové skilly, mám z tomu dovednosti vlastním. Takže se na to teda těším. Takže to bude pláděné teda. Tak se na to těším moc. Jezbivý. Jo, počkám, je tady takhle udělané, že tady vidíte, jo, lidi, jak se takhle točíte mechanismus, takhle ten mlýn jako nějaký mechanický. Tak tady mají takhle panděláci právě nějaké zařízení. A to teda připadá v úvahu. Jak se točí, úplně, tak to musím prostě. To se mi líbí, jo. Jo, tady můžu dát pryč nějaké ty skvěly, to nechci teďko dát nic pryč. Jdu se podívat, jestli to je hrdě náhodou nebo to hrdě, už nějaké nové věci nemá. Nemá. Tak vypadá teda mu hrdě teďko v současné době. Jako co se týče toho hrdové stránky věci. A tady tu přebu bude používat od levelu 23 a teď je level 18, no. To bude ještě chvilku trvat, než to bude moc používat.
Takže to bude vodička s tím odběratelem. Já se teda na další odběratele teda těším. Takže to bude teda paráda, to bude teda skvělý. Bude to teda skvělý na dalším odběratelem. A teď co se týče věcí hrniny, tak na tady ten pásek potřebuje hrnina Vitality 39. A tady má teda Vitalitu 28, takže ještě 10 levelů. Takže pane, no. Co to bude moct hrnina brze používat, tady ten pásek. Takže to bude hodně v pohodě. Její. Tak napadá, že kdyby byla kostička, takže by byla duhová, že by to byla duhová kostička, a duhová kostička se mi jako líbí, no to je. Že teda duhová kostička se mi jako líbí hodně, jako nápad duhová kostička. A to by mi asi dělal radost, no, taková duhová kostička, jako, tak to by bylo asi hodně v poji. Nejspíš by to teda bylo hodně v pohodě, takže by to bylo skvělý, teda bylo by to parádní. Takže se mi líbí jako duhová kostička a to. To bych si pořídil jako přivěšek na klíče asi duhovou kostičku, no. Kdyby to byla duhová kostička, tak to bych na klíčích, no, tak nějak. To by bylo zajímavé, no. Zajímavé by asi bylo, kdyby udělali podobně jako je Diablo 3. Tak kdyby tak udělali StarCraft. Kdyby tak udělali StarCraft, že by StarCraft udělali jako nějakou diablovku. No izometrovku, že jo, spíš. Ale tak kdyby udělali takhle třeba jako jako nějakou izometrovku jako science fiction, tak já bych nějak proti nebyl. Byl by tam třeba nějaký mocný kouzla, jo, nějaký ty psionický třeba, nebo nějaký jako kybernetický kouzla. Třeba, že by to byla nějaká ta sci-fi magie. Jako mě se magie a sci-fi jako líbí hodně, ale ono je právě o to, že ono to je jako těžký v tom, že když je to science fiction, tak tam dávají teda jako většinou jako spíš ty zbraně nějaký. A jako třeba magie, tam to může být prostě tak, že to je třeba nějakou technologii, no. Že třeba ten panďák má nějaké sesílady oko, že tím sesílá jako tu magii, že má místo kozné hůlky třeba rukavici, kterou sesílá jako tu magii. Ale jako, co se takhle týče těch science fiction her, tak že tam mají třeba plamenomety, minomety, raketomety, těžké zbraně, že jo, nějaké ty zbraně na blízko, ne na blízko. Jako třeba střelné zbraně jako sniperku nebo pistoli nebo pušku. Brokovnici a tak, jo. A přitom jako kdyby to byla nějaká science fiction hra, tak mně se u toho líbí ta kouzla, no. Ale jako zase fakt, že třeba když mají takhle v těch science fiction hrách, tak jako nějaké ty zbraně, že oni tím dokážou potom třeba nějaká ta kouzla, ten skill, že tím dělají, tak to je úžasný, no. Že si umí okouzlit ten svůj útok a že tím právě napáchají třeba nějaký ty monstrozní škody, no. Takže to je zase dobrý, no. Takže to se mi líbí, to je na tom moc to radost. A jo, ale třeba v System Shocku 2 tam jste mohli vidět ten psionický amplifier, že jo, že tím jako hrdina se sešel ta kouzla. Ale to přitom nějak tak jako nic kupuje, jako nic jeho není, jo. Nějak jako vyslovně, čím by ty nepřátelé vyhradil úplně z provozu, tak to zase takový extrém jako není, jo. Takže jako když je třeba nějaký cyberpunk, že tam jdou hackovat takhle nějaký ty programovací systémy, třeba lodě nebo nějaké počítače, tak tam když používají kouzla, tak to třeba střílejí nějaký střel, ale to je dáno pak tím programem, no. Ale zase ono tak jako je tady takhle jako fakt, že když jsem třeba hrál hru Black Ice, tak tam ten pan divák měl možnost tady v této a to je izometrovka, že jo, to je jako first person action, ten Black Ice, a tam ten hrdina mohl střílet ty různé budovy a rozstřelovat a vždycky dobývat ty balíky, a tam se vždycky vyrolili ty nepřátelé, když to chtěl hacknout ten balík, tak se u toho vyrolili ty nepřátelé, a on je musel porazit, a když je porazil, tak
získal ten domeček na svou stranu, a to je ve hře Black Ice, ale tam mohl kouzit i ty sumony, a to se mi líbilo, to kouzení těch sumonů, to se mi jako líbí, to kouzení těch sumonů, teda to je jako hodně v pohodě, no, to je parádička právě, tak to je skvělé, teda. Takže to se mi tady líbí hodně. Tak. Tak jako, myslím třeba, když sedím u sebe doma na gouči, tak myslím na ta různá jako ta videa YouTube, že se mi honilo jako myšlenky, že bych směl pustit třeba nějaký video. Takže to mě baví, no, celkem za to jako takhle tvořit, tak to je jako pará, no. To mě tady baví jako hodně, no. Ale tak jako, když s týkem současné doby jsem v takové fázi, že jako se třeba v tím myslím, jako tím vícným hlasem chci něco opovídat nebo nějak jako říkat. A teď jako prostě mi napadá, že bych se nějak chtěl bavit, no. Ale pak na to třeba přijdu a on je to pak zase tak, že teď je okolo, ty mi s tím pomáhli, no, jako tak nějak by se ho říct. Že ty myšlenky a ten proud se to tak nějak chytne a ono se začne odvíjet tak nějak jako na těch mých představ, no, takže je to v pohodě celkem. Takže je to teda hodně v pohodě. A to mě baví, no, teda. Takže to je skvělý, jo, teda, to je teda určitě skvělý, jako v tomhle teda, tak to je parádní právě. A to mě baví, jo. To mě baví hodně, jako. No tak to mě třeba napadne sekera, že jo, luk, nebo kukuřičný klas, no, nebo třeba házení vaštovkou. Tak mě takové věci prostě napadne, jo, jako. Jako ty věci, které jsem třeba tady zažíval nebo dělal, tak o těch těchhle přemýšlím, bavím se o nich hlavně a mám jako o nich takový jako určitý přehled. A mě to baví, jo, ten. Takhle ty věci jako řešit, že právě v hlavě řeším takové různé jako věci, no tak to mě prostě baví, no je to hodně v pohodě, jako líbí se mi to, no to je. No, takže to je pohodička, že jo, tak je to prostě paráda, tak je to skvělé, no to je. Takže se mi to líbí, a baví mě to, líbí se mi to, baví mě to. No tak pane, a ono je tady v této, tady v tomhletom dremaktu horko, no, protože tady je sami sluníčko, horký písek, že jo, prohřátej, jsem tam nějaká to oáza s vodou, že jo, jakože teď tak udělali. Tady jsou pak různá ta doupata těch příšek, která jsou pod zemí, takže hrdina musí pod zem, aby ty příšery tam mohl pronásledovat. Takže to je hodně dobrý, no, to je. Tak jsem radost, no, to je. Mám se radost, teda je to skvělý, to je. No, takže z toho nedostanu. Takže pane. Takže mi to baví, no. Tak jako těším se, že přijdu na spoustu nějaký další myšlenek nápadu a že přijdu na to zase, jak budu pokračovat dál, no, nějak jako. Takže se těším na to, že zase něco nového nějak myslím. Tak to bude dobrý. No, dobrý to bude, no. Takže vymyslím něco novýho, doktore. Mocný pták, srdce tank, ach. Já už to je horko, už to je horko, tady v té týře teda, tak to je teda už to horko, tak to je teda parádička, tak to je teda skvělý. A tak třeba Yin-Yang jako, to je Shadow Warriorový Yin-Yang, no, to je taky 3D persona, co je Shadow Warrior. A tam si ten hrdina ty zbraně může různě vylepšovat a upgradeovat zase, no, že má tu zbraně, že může různě upgradeovat, vylepšovat a tak, ne. Tak to je úplně hustě, no. Tak to se mi teda líbí jako hodně, že to jde tak udělat. Takže pohoda. Yeah.
No, takže já budu muset jít pak lidi nakoupit, půjdu pak nakoupit, že... půjdu nakoupit... No, energinky mám, ale já potřebuji koupit tabák do elektronické cigarety. Takže potřebuji koupit tabák do elektronické cigarety, jídlo mám teda ještě nějaký, takže... to koupím třeba nějaký dobroty, to jako rozhodně nějaký dobroty, to bych teda tak nějak jako koupil. A tak těším se, co mi to bude napadat za nějaký ty myšlenky a tak, no teda, tak na to se teda těším, jako, tak to bude těžká pohodička, no. Myšlenky a nápady, myšlenky a takže lidi, já ražím se s vámi musím rozloučit, už mi myslel na disku, takže lidi, dávajte komentáře, jaké odběry. A já ražím se s vámi loučím, takže se dímejte, čus, jdu se autobus.